Takže máme tu ďalšiu nedeľu, to znamená ďalšie rozkecáno. So mnou je tu aj Práža, klasika, nazdar. Ahoj. A špeciálne zdravíme vlastne členov našej uzavrenej sekcie, ktorú sme spustili, myslím, že v stredu. A vlastne oni už počúvajú rozkecáno live v piatok. Nahrávame to o 5:30, takže oni to už majú ako keby 2 dní skôr. A práve o tejto uzavrenej sekcii sa chceme baviť asi v úvode. S tým, že ďalšie témy, ktoré tu máme, je tu Mané, Valverde, Ashley Young, Drinkwater, Arda Turan, De Rossi, Kane, Bernardo Silva, Simeone a Tomáš Žepka. Žepka. Takže toľko. Začneme asi tou uzavrenou sekciou, ktorú sme spustili, ako som vravel, v stredu. Točil som o tom video, Lukáš to spomínal v ďalšom videu. Takže asi tak, že máme tam 3 stupne podpory. Prvý stupeň podpory je vyslovene iba tá podpora, kde vlastne nie sú skoro žiadne bonusy, iba nejaké emotikony a takéto veci, srandy pandy. Druhý stupeň je, ako sme už vraveli, to, že môžete počúvať rozkecáno live, bonusové videá a taktiež tam je, že môžete pozerať videá skôr. No a tretí stupeň je opäť podpora, ale trochu väčšia, čiže väčší obnos peňazí. Urobili sme, no môžeš teraz ty niečo povedať k tomu? Jo, ale to v pohodě, tam ono si řekl jako tak nějak všechno klíčový. Já bych se jenom možná trošku vrátil k tomu, proč jsme to vůbec udělali. Že ono vlastně, já už jsem to něco říkal v tom mým videu, ale bylo to jenom na začátku a bylo to jako jenom z mojí strany, že on prostě je to funkce, kterou YouTube nabízí. Potom už v mém videu jsem dost důrazně, nebo dostatečně zdůraznil, že se jakoby nic nemění pro lidi, kteří koukají na normální videa. To je asi jako dost důležitý říct. Ale jsou tam nějaký takovýhle ty bonusy, jak třeba teďka, no, je pátek, jak jsi říkal, už 5:30. A lidi z uzavřené skupiny mají vlastně přístup k živému chatu a k celkově k živému. No, máte prostě live stream, jenom je to pro tu uzavřenou skupinu. Takže už to vlastně vidí takhle dřív, s tím, že většinu dalších videí uvidí vlastně taky dřív a jednou týdně, vždycky v pondělí, tam půjde extra video. Hele, že mě není slyšet, počkej, v tom živém vysílání, počkej, já se tady přepnu jenom. Už. Řekni něco, Velko? No. Dobrý. Jo, já jsem měl u sebe vyplej mikrák na tom živém vysílání. Díky, Majku. Co jsem říkal naposled, že jo, že každý týden tam půjde video vlastně. Takže on už Vilko vlastně tak nějak všechno řekl. Prostě budou ty uzavřený streamy pro ty lidi. A ono to vyjde veřejně jakoby pro všechny, akorát o 2 dny později. A asi taková asi největší výhoda si myslím, že teďka jsou ty extra videa, ne? No, asi ano. Že budem prostě jednou týdně dělat ty videa. A můžeš vlastně říct, jaký to budou videa asi, ať nekecám, já plánujem question and ask, to asi aj ty. No, to bude vždycky. A plus, dvě. Ak budou nějaké prostě videa, napíšeme něco, co vlastně se nikdy nedostane vonku, čiže například natočím nějaký rebríček, nějaké zaujímavosti, alebo nějaké hociaké video, tak to dáme vlastně do uzavřené sekcie. Jo. Prostě jakoby možno klasický nějakou video. Možno nějakou reakci, rychlou, spontánu, a něco se stane, možno i to. No, jasně, jasně. Jo, něco takového, no, že prostě ve finále klasický video, který normálně, nebo stejně jako klasický video chodí ven, tak akorát uděláme o jedno navíc. Že to bude jako jediný rozdíl, no, v tom. Jo. Nebo o jedno navíc každý týden takhle. A to video se vlastně vonku nedostane. No, jasný. Čiže no, to, ne, no. To je asi taky největší rozdíl. Ostatné videá si môžu pozrieť skôr, ak tam budú nahodené, ale tie videá vyjdú normálne vonku. To jedno bonusové bude zatvorené, to je celé. Ejo. Takže nič sa nemení, všetko je fachčí ďalej. Přesne tak. Poďme na Maného. OK. Môžeš. Mané byl poprvé vyhlášen najlepším futbalistom Afriky. Vlastne vystrelal na tróne Salaha. A predtým tam bol ešte Riyad Mahrez, ktorý bol pred ním. A
A čo viac, asi, že je to zaslúžené, či? Asi tam, asi tam určite. Nebylo moc o čem, no. No. No jasne, 100%. Víťaz Ligy majstrov, parádne výkony v lige. Určite lepšie ako Salah, o tom nie je pochyb. Mm-hmm. Určite lepšie ako Mahrez, ktorý síce vyhral ten africký šampionát, ale OK. Mane vyhral Ligu majstrov a jednoducho je lepší futbalista. Přesně tak. A ono v Africe je ten africký šampionát určitě braný víc než v Evropě, takže tam to má určitě větší přidanou hodnotu v téhle konkrétní anketě. Než třeba kdyby to byl, víš, kdyby se jednalo třeba o zlatý míč, tak tam, víš, to, že vyhrál africký pohár, ne, že to úplně nikoho nezajímá, ale v Evropě jako ve finále ani, když půjdeš a zeptáš těch 10 lidí, kteří sledují fotbal, tak podle mě ti nikdo z nich nevyjmenuje 4 týmy, které byly v semifinále. No jasné. Víš, já to třeba vůbec nevím, kdo tam byl. Víš, jsou to podle mě... Tak pro nás jsou majstrovstvá Evropy prostě. Právě, no. Ty sledujeme my a možná i celý svět, lebo prostě ta kvalita je úplně někde jiné. Majstrovstvá Evropy, OK, jak to teraz rozšili 24 týmů, je to také, že už se tam dostane možná také týmy, které by se tam jinak nedostali, ale keď tam bylo týmů 16, tak to bolo, proste to je elita. To je elita, no, ktorá hraje skoro celá na majstrovstvách sveta. Čiže tie zápasy tam, ako teraz je skupina Francúzsko, Nemecko, Portugalsko, čo chceš viac? A to je len skupina, je proste, čo ti drbe? Tak to je brutálno. Ten africký pohár, no je to proste africký pohár. No. Tam je tá úroveň samozrejme nižšia. Aj keď tie týmy, môžeme sa o ne trochu pobaviť ako... neviem, Nigéria alebo Alžírsko sú akože našlapané. Neviem, či Nigériu som teraz povedal, Senegal som asi myslel. Senegal. Mm-hmm. Sú akože brutálne našlapané tie týmy. Ono to je spíš o tom, že oni tam majú nejaký kvalitní hráče. Individuality veľké, no. Tak, veľký individuality, ale celkově ten kádr... Nie je až taký samozrejme. No jasný, no. Ale mají tam určite, mají tam... Z Afriky je spoustu jako výborných hráčů. Ale často je to problém, víš, že mají třeba 2-3 takovýhle top. Potom tam mají třeba dalších 5, který jsou jakože kvalitní, ale pak ten zbytek týmu je problém. No, asi brankáry, to je taky dlhodobý problém. Tam si nespomínám na brankára nějakého poriadného, který by bol. To si taky nespomínám na žádného golmana z Afriky teďka, no. Jakože vůbec. A v obráně nějaký krajní beci a tak, prostě stoper, Koulibaly, ale těž máš to tak dost obmedzené. Ty ofenzivní hvězdy jsou tu oveľa silnější. Ale určitě by jsme nějaký All-Star tým. No, určitě by jsme robili nějaký All-Star tým tej Afriky, tak by byl brutálně nabitý. Prostě len si vezmi Mané, Salah, Mahrez, máš útok. A to jsme ještě někoho. Auba, no, ty kokso, vieš. A už nevíš, ako to máš postavit. No jasně, no. Já vím, úplně jednoduše nedám to Mahreze. OK. Ale chápu ten point, jo, dává to smysl. A těch hráčů je tam určitě spoustu takových jako kvalitních, že jo. A byli vždycky i v minulosti, víš co, Drogba, Eto, Essien. Takže tam vždycky v Africe byli ty velký hráči, ale nikdy to nebyly úplně ty nejlepší týmy, no. No, já si vzpomínám taky můj tým, taky jakože z Afriky kvázi srdcu nejbližší, to byla Ghana 2010, která vlastně prehrála s Uruguayem po tom, co Suárez tam chytil tu na brankovej čiare a byl vylučený. Tak to bol pre mňa taký tým, že tí kokso, oni mohli ísť ďaleko. Vlastne už boli skoro v semifinále, ale inak nejaký africký tým za dlhé roky na mňa dojem neurobil. Skoro žiadny. Na mne pobřeží slonoviny určite. Ale nejakými výkonmi? Pretože Ghana bola, má tie výkony asi najlepšie. Ne to jo, jo, ale oni měli problém, že ja myslím, že dvakrát po sobě snad dostali skupinu smrti. Jo, to raz určite mali, to si pamätám aj ja. Ja si nejsem istý, že som nebol dvakrát v řade náhodou. A potom, když tam se dostali po třetí, tak už ty hvězdy byly starý. Mm-hmm. Ale oni měli jakože brutální tým, no. To jako, já si myslím, že oni měli možná nejlepší tým, který jsem kdy africký jako viděl. Jo. Pobřeží slonů. Ale výsledok má samozřejmě Ghana asi nejlepší. Jo. Tam prostě Kevin Prince Boateng si to duchcil. Tak tady ještě ano, tak čo chceš? Tady jo, však já neříkám, že ne. On má svoje momenty. No, ale jako vravíš, no pobřeží slonoviny, ty kokso, Drogba. Wilfried, vlastně zabiják. Jaja tu je v zálohe. Tomu ver. To tam ještě bol, já už si nepamětám. Ty vole. Žervíňo? Kálu by si tam nebyl? No, Kálu.
Kalu určitě. Fuck. Na obránce si na žádný onome nespomenu. A byli tam ale. Zkusíme vyhledat. Můžem, no, se podívat. Už keď jsme tak to zalovili v té Afrike. Jo, zkus se podívat, no. 2010 to bylo, může být 2010, ne? Může být. Klidně, když dáš jenom na transfer marketu, prostě hráče z pobřeží Slonoviny, ti tam vyskočí i ty starší. No, len či budou nějako vysoko. No, zkus, no. Čekaj, dáme pobřeže Slonoviny, majstrovstvá světa 2010, najdeme, jakou mali prvou skupinu. A sa mi páči, ako sme od Maného prešli po brežu Slonoviny. V roku 2010. Veľko? No. Ukazuje mi to, že si mutle, jestli nevypadl mi krák nebo něco. No. Jsi tu? Dobrý. Jo. Nedal si, nezmášku si. Jo, stlačil jsem mčko, lebo, no prostě. Víš jak, kámo, můžeš si vypnout tom jako mute. No. No a v 2010 Brazília, Portugalsko, pobřeže Slonoviny a KDR. Mm-hmm. Tak když dostaneš v roku 2010 Brazíliu, tak asi nechceš. No právě no. A mám tu zostavu z zápasu s Portugalskom 2010. No, pojď. V bránke Berry, nič mi to nerozpráva. Vůbec. Koloture. No jasně, Koloture, ty vole, a jo. Zokora, Kalu, Tioté, Žervinho, Dindan, Demel, Ebue. No jasně, Ebue taky. Tiene to nič, ale skôr ešte na lavičke možno někoho najdeme. Dumbia, Drogba, Keita. A to je tak všetko asi z tých známých. To je rok 2010. A... Jo, hej, já si myslím, že kdyby jsi dal 2-6, tak je to mnohem nabitější. Myslíš? Mm. Kámo, tak Yaya Touré, Žervinho vtedy, borci jako Ebue, to je všetko prostě, tedy to byli top hráči. Jo, to jo. Když jsme Škálu hral základ že... v Chelsea vtedy, Kolo Touré ještě nebyl až taky starý 2010. Kámo, 2010 už nehrál Kalu. Kalu hrál v Chelsea, když tam trénoval Mourek, že jo. A to bylo, to je nějak 2008. Ani ne. Ale ještě určitě byl v Chelsea Kalu. Ne, Kalu vyhrál ještě Chelsea, Ligu majstrů 2012 vyhrál. Jo, já vím, že tam byl, ale už nehrál základ. On hrál základ za Mourinha. A to bylo, já si teďka jakože... Nebylo to 2-4, 2-5, ani 2-5, 2-6, já myslím, že to bylo 2-6, 2-7 sezóna, kdy hrál Kalu základ za Chelsea, kdy vlastně vyřadil Ševčenka. Já si teďka nejsem přesně jistý, jestli je 2-5, 2-6 nebo 2-6, 2-7, ale myslím, že spíš... 4, 2, 5, 2, 5, 2, 6, 2, 6, 2, 7 spíš. Protože to byla třetí, anebo... 2, 6, 2, 7 a pak šel do toho Interu. Jo, to bude spíš ono. A od 2 potom tu další šel do Interu Mourek. Může být ty jsi expert na Mourinha? Co já vím. Nesi? A tak... Myslím si, že o něm obavíme dost, ale jakoby, jo, ale víš co, tyhle datové věci nejsou moc o tom expert, jakoby, kdybychom se bavili no, o taktice, jasné. Tak to jo, ale i ty datové věci víš, že to je prostě si to pamatuješ. A už jsem si mimochodem našel aj 2006 rok a skupina no, Argentina, pojď. Holandsko, Srbsko a Černá Hora. No. Těž asi nechceš, no. Jo, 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 takže to je už druhý, kdy měl skupinu smrti, ne? No, 2006-2010. A jestli to náhodou neměli ještě 2014, ale to už je jedno, no pojď. Ale ta zostáva z roku 2006 je taká přibližně no. Rovnaká, aspoň ten základ prostě je tam, akurát z těch známých měn, které tam neboli, byl Kone, Aruna Kone, nevím, či si pamatáš? No, ale tak to není nic rozhodujícího, no. Ale jinak, tak jakože podobné, si... Kolo Touré, Ebue, Keita, Zokora, Touré, Kalu, Drogba. A tak. Tak jako, jo, podobné. Ale i tak jako nabitej tým, no. Jako, no, že dost silnej. Na africký tým určitě. Pozrieme na 14. Ještě zakotvíme tam. Ale tam už nikdo moc nebude, kámo. A kto větší obec bolí na mestra světa 2014, kámo? To je taky otázka. To už sa mi zdá, že tam neboli. Kamerun, tu je. Boli. No už mali Kolumbiu, Grécko a Japonsko a nepostupili. Tak to už je horší.
Ale to bylo právě to, že jim skončila ta zlatá generace. No. A nebo jestli tam byli, tak už byli starý. A prostě v ten moment dostali dobrou skupinu, že jo? Tak 2014 tam byl kvázi na vrchol iba Yaya Touré. Hmm. Který mal takovou sezonu v City, že klobuk dole. No jasně, no, to bylo šílený. To bylo šílený prostě Yaya Touré v top prime. No a hráči prostě stále ten Berry v bránke. Zokora, Tioté, Gervinho, Bonny Wilfried, Serge Aurier, Yaya Touré. A to je tak všetko, čo poznáš. Kolo Touré na lavičke, ale Kolo Touré v roku 2014, kámo, čo to už bolo? Drogba v roku 2014, no, Kálu v roku 2014, to už sú detkovia. To už, no jasný, no. To už nič, no. Hm. Takže takto sme sa nejako dostali po brežu slonoviny a od Maného. Jenom ešte nedal si tu přímou řeč u Maného, ne? Nie, čo si. Tak ja tu dám ešte dole, že... Je tu přímá řeč od Maného, asi po tom, co vyhrál tu cenu pravděpodobně. Vzpomínám si, když jsem byl ještě malý, mý rodiče měli pocit, že bych měl studovat, abych se stal učitelem. Mysleli si, že fotbal je jen ztrátou času, že to nikdy nedokážu. Nebyla to jednoduchá cesta, ale když chcete uprchnout před hladem a chudobou, děláte zázraky, abyste přežili. A když vidíte příležitost, jdete po ní. Tak učitel z něho asi nebude. Možná ano. Ale fotbalista bude. Možná jo, v nějaký akademii. A nebo že by šel ještě učit Mané. Matiku. Mané, prej. No, tak já tenhle týden rozvážu smlouvu s Liverpoolem a jdu na Gimple tady učit matiku. A ty, hej kámo, ale vem si, jaký by to byl boom, kdyby ti přišel Mané a učil tě, víš co. No, strašně vedle by nás naučil. Tak co ty víš třeba, jo? Já bych tam, jakože to, kdyby Mané mě učil, tak já okamžitě začnu chodit do školy. Mm. To by mě donutilo. No, každopádně asi jdem dál od toho, že by nás Mané učil ve škole. A z Afriky přecházíme do Saudské Arabie, opět mimo Evropu. Přesně tak. Dobré premostění, však? Jo, krása. Valverde. V předchozích ročnících spolu vítěz španělské La Ligy a vítěz poháru sehráli klasický dvojzápas doma a venku. Od letoška soutěží ještě dva nejlépe postavené kluby z ligové tabulky v miniturnaji. Vedle Realu Madrid, španělského vicemistra, se ho účastní také loňský šampion z Barcelony, vítěz poháru z Valencie a Atletico Madrid, třetí tým z posledního ligového ročníku. Valverde k tomu říká, z fotbalistce zkrátka stal biznis a biznis zaměřuje především na zisk. To je důvod, proč jsme tady. Formát superpoháru se kompletně změnil, je to jiné, než na co jsme byli zvyklí. Z mého pohledu bylo fajn, když superpohár v klasickém formátu zahajoval novou sezónu. Teď se to změnilo, tak uvidíme, co to přinese. Turnaj 4 týmů může být pro někoho zajímavý, já s tím ale nejsem ze sportovního pohledu zase tak jistý. Rozhodnutí, to už není teda přímá řeč, ale jenom pokračuju dál v tom článku, rozhodnutí o konání superpoháru v Saudské Arábii bylo podrobeno kritice i kvůli tomu, že země je často zmiňovaná v souvislosti s porušováním lidských práv. Součástí dohody tak muselo být mimo jiné i to, že na zápasy budou mít přístup i ženy. Saudská Arábie zaplatila za 3 ročníky superpoháru 120 milionů eur, víc než 3 miliardy českých korun. Co se týče semifinále, tak Real porazil 3-1 Valencii a Atletico porazilo 3-2 Barcelonu. Jo, včera hrali. Finále se odehraje 12. ledna, což je sobota. Vlastně neděla. V neděli. Jo, vlastně takže v 19:00. Takže za 3 hodiny od té doby, co vyjde v neděli rozkecáno, tak se bude hrát finále. Jo. Já si myslím, že Valverde to řekl dost přesně. Asi není potřeba ho nějakým způsobem extra doplňovat, je to business, jde o peníze. Kvůli tomu je to v Saudské Arábii, jinak by to tam samozřejmě vůbec nebylo. A kvůli tomu tam je i ten formát, aby těch týmů bylo víc, aby to nebyl jenom dvojzápas. No a máš jistotu, že z těch 4 týmů prostě Real a Barca tam budou 100% tím pádom. Vždycky právě, no. Lebo keď nebudu vo finále pohár, tak v prvej trojke budu stále. Mm-hmm, alebo dvojke, alebo ako pro toho, kto bude vo finále, samozrejme. Práve. Takže oni si tým vlastne poistili, že každý rok tam budú mít Barcu a Real během tých 3 let. Samozrejme, nemají to úplne napsaný oficiálne, ale... Nepozeral som, aká bola návštevnosť v tých zápasoch, či to vôbec bolo aspoň nejako vypredané.
Kámo, já si myslím, že muselo být. Víš, jakože když ti tam přijede Real Barca, tak neříkej mi, že bys nešel. To jaká byla atmosféra? No atmosféra asi nic moc, ale ta návštěvnost tam stopro byla. Já si myslím, že bylo ještě jako, vsadil bych se na to, že bylo vyprodáno. Lebo kdyby byl Real Barca jakože nějaký super pohár, tak to by mohlo být celkom fajn. To by bylo prostě mastěnice. A když no, je to OK, iba super pohár, ale byla by to mastěnice. Jo, jo. A tak, no, nevím, nevím. Za mě nuda. Jo, určitě je to nuda. Hlavně je to takový, že já na jednu stranu chápu medializování, chápu i point španělské federace dostat to víc do jiných částí světa. Z biznisového hlediska to prostě dává smysl. Ale na druhou stranu souhlasím, prostě já naprosto souhlasím s tím, co třeba říkal Valverde. Mně se taky líbilo, jak španělský superpohár zahajoval tu sezónu. Určitě, každý superpohár by měl podle mě být na začátku sezóny. Aj v Taliansku to teraz presunuli, bylo to teraz v Katáre, či kde to zase bylo tam. A tiež to bylo na konci decembra, za mě to je úplná blbou. Superpohár na začátku, krásně. Úvodík jako v Anglicku, Community Shield a aj kde sezóna. Tak to v strede, no, jako na čo. Souhlas. Ono na jednu stranu jo, peníze a tak dále, je potřeba prostě vydělávat, ale na druhou stranu si myslím, že nějaký tradice by se zase dodržovat mohly. Za chvíli prostě El Clásico bude v Amerike prostě, na Miami sa. No ale o tomhle už se jednalo, že jo? Ja viem, že už chceli mať nejaké zápasy v Amerike a tak. V Číne to i mělo být, buď v Americe nebo v Číne, nebo něco takového. Ako ja viem, že napríklad, už... aj, napríklad keď je NHL-ka aj tak, tak aj NHL-ka má v Európe nejaké zápasy. Mm-hmm. Ja to akože beriem, ale prostě tiež tu asi nedajú ten najväčší zápas prostě zo všetkých. Chápeš ma? Mm-hmm. Prostě alebo odbočím. Jo, jenom asi v NHL je to trošku jiný z toho pohledu, že mě tam ty týmy přijdou hrozně vyrovnaný. Zatímco ve fotbale, když se podíváš třeba na tu Španělu, tady tím, že mají prostě Superligu. NHL je jako Superliga, víš, jako Liga mistrů. Mm-hmm. Víš, a tam podle mě, když vybereš jakýkoliv zápas, tak je atraktivní. Zatímco ze španělské ligy, když dáš do Saudské Arábie, no, Leganés, Getafe, tak to asi moc lidí nepřijde. Ja, v NHL máš nějaké méně atraktivní týmy, ale jakože do Evropy by to bylo vypredané možno aj tak. Lebo no, je to NHL a prostě, ak by přišla La Liga s Eibarom a s Celtou, tak asi v Saudské Arábii vypredané nebylo. No to ne, já bych na to třeba absolutně nešel, když měl lístek zadarmo v Čechách. No, ale jako chápeš ten point, že prostě v Evropě, keby byla něco také, tak se to možno vypredá. Jako kvázi ta NHLka, hej, že aj keby přišli ty slabší týmy, tak se to aj tak vypredá, ale v Saudské Arabii, Eibar s Celtou asi nevypredáš, no. Mhm, souhlasno. Čiže ty kroky, jakože robí aj Amerika, robí to všetci prostě ty takéto věci, že prostě medializace, prostě vedia UFC, chodí do Evropy, chodí všade, ale prostě tiež nedajú zápas Conora Khabib prostě nedají do Evropy. Nechají si ho v Las Vegas, v New Yorku, alebo kde. A prostě Conor Khabib je vo futbale prostě Barca Real. A tiež to prostě nepošleme do Ameriky, alebo kde. To je prostě blbost, podle mě. Či? Hej, 100% naprosto jo. Já souhlasím s tím, že ty přáteláky, jo, víš, před sezónní turné, no, jasné, a tak dále. To je pecka. To je určitě jo, ale tyhle ty klíčový zápasy, kdy jde o všechno, tak já s tím taky vůbec se mi to nelíbí. Přijde mi to zbytečný. Určitě. Takže tak, třetí téma, přesouváme se do Evropy. Juuu. Legendary Ashley Junga. A to ještě nie je jakože potvrdené, ale to treba povedať. Ne, není. Ale je to, jakoby není to oficiální, ale už se o tom bavil Solskjær, takže. Jo. Napijem se len kávy, lebo zomírám a jdeme no, na to. No, na Bombejce, dej si. Ashley Young do Interu Miláno. Obránce sa už v italském klubu do... No údajne, ako? Sa už obránce dohodol s italským klubom na rok a pol dlhej zmluve. S platnosťou od leta, kedy mu vypršie zmluva z United. No a všetko to vlastne rieši ten server BBC, ktorý o tom informoval. Vyjadil sa o tom už aj Solskjær, ktorého sa na to pýtali po zápase City United. Legendárny zápas, 1-3 vyhralo City, nádhera. No a Solskjær povedal, není ten správný moment, abychom to teď prebírali, ale obecně platí, že chceme tým posilovat a ne oslabovat. Tomu by měli odpovídat i všechny pohyby v kádru. Otázka, jako to myslel. Či bude Janko oslabení, alebo jakože posilení, že odjde. Víš, jak to podle mě myslel? No. Že Janga nesmí odejít, musí ho udržet a dostane novou smlouvu. Ashley the legend.
podle mě tak, nesmí, za žádnou cenu nesmí oslabit do příštího roku. Takže Young s Jonesem nové smlouvy, aby je nikdo neodlákal. A nevím, jak to myslel. A snad ne takhle, jak to říkám, ale trošku se toho bojím, že jo. No, a já těž. Ako asi bylo teraz vhodné, asi bylo teraz možno vhodné, no, aby ostal. Poveďme si akože úprimne, za mňa, áno. Jo, do konce sezóny určite. No jo, ale akože potom, čo mu chceme dávať, ty kokso, ďalšiu zmluvu? Ešte dáme, dvojročnú mu dáme? Je to zbytečný, no. Tak on ako je záplata na pravý obeka proste. No alebo Dalot je proste v kuse out. Fan Bisaka proste 80 zápasov neodohrá. No, on možná jo, on je blázen. Ale chápem, že občas potrebuje odpočinek. Jo. Asi jako náhrada na toho pravýho beka OK ještě, ale nevím, asi tak, jakože, ale pokud za ní Inter něco nabídne, tak bych ho stejně střelil už teďka v lednu. No škoda, co za něho zabídne, jakože půl miliona. Já nevím, i kdyby za ní dali půl milionu, tak to beru. To je jeho plat dvojtýždňový. No právě proto. Bo troj, dobré, troj. Hele, já možná bych byl i rád, kdyby odešel, jenom z toho pohledu, že se bojím, že když neodejde teď, takže mu někdo ještě dá smlouvu. Aha, tak to v tom případě OK, střelíme ho teraz. Víš, jakože snad radši, aby šel, ty vole, protože mám takový strach, že jemu se pak povedou dva zápasy a mu němu zase dají smlouvu na dva roky. Mě by zajímalo, že jak Conte k němu přišel, jakože. A ještě rok a půl zmluvavě, to by byl Young blázon, kdyby to neprijal. No, protože hraje na wingbacky, že jo? Konto. Ja viem, že hraje na wingbacky, ale prečo práve Young, ty kokso, akože... Ja neviem, kámo, proč Young. Asi protože je možná zadarmo. Víš, že nemají jako peníze kvůli finančnímu fair play, možná Inter. A chce na toho wingbacka někoho jako spolehlivýho. Kámo, keby radšej zobrali Jan Mata, ty kokso, tak je lepší, že ho robili jak Young a ty píče. Jan Mata, ty jako na druhou stranu zase té série A třeba, ono to je něco jiného, není to Premier League, jako, víš co, ale hrajím tam Asamoah jako na tom wingbacku, jo, to taky není úplně ultra player. A na druhé straně obnoví, jako kámo Kandreva, jo, takže jako... Obnoví se linka prostě Young Lukaku? No, to by znova byli zpátky. Kámo, ale Kandreu víš, nemůžeš prodávat s Youngom, to se nedá, kámo. Ale víš, jakože klasika, že Inter, kolik ti je, 34, jo, tak to tě berem. No, jasné. Ještě vezeme Žiruda. No. O tom jsem už čítal, jinak těž. No já právě taky, ale jakože vážně. Mm-hmm. Na Sky Sport to bylo. Mm-hmm. Mě to vyskočilo na Instagramu právě, co mám Football Daily, co sleduju. To je jediná stránka fotbalová, co sleduju na Instagramu. A fotbal je tradiční. No tak samozřejmě, že sledujeme svoje stránky, ale jako z těch externích, víš, já jinak jako, že žádnou jinou fotbalovou nesledu. Mm-hmm. A no, to mi tam vyskočil právě už Žirut, no já říkám, ty vole, protože víš, že tam neskáčou žádný bullshity, tak říkám OK, tak to je jako... Ale za druhou stranu, že oni toho třetího útočníka nemají, hej, jakože jo. Ale sám na Žirutovi já jsem očekával, že prostě půjde někde do Francouzska, do Montpellier, alebo kde začínal, no vlastně kde vyrástal futbolovo a tak. Mm. Pretože zhodneme sa, že Giroud, proste jeho pozícia vo francúzskej reprezentácii je veľmi silná, aj napriek tomu, že nehráva. Už pol roka prakticky vôbec. No, možná kdyby práve začal hrať a nedával góly, tak tá pozícia bude horší. Myslíš? Ja nevím. Jakože, a myslíš si, že by hrál v základu, kdyby hrál, kámo? Víš co, ja třeba být Giroudem, tak bych do Francie 100% nešel. Prečo? Víš proč? No. Jsem rád, že jsi se zeptal. Já jsem se jí nechtěl zeptat sám. Ale můj point, jo. Vem si, že Giroud má teďka dost silnou pozici ve Francii. Je prostě útočník číslo 1. Nehraje, OK. Takže nemá zkrátka tolik příležitostí, aby mohl ukázat, že je dobrý, ale zároveň ani, že je špatný. Ale počkej, nech mě ještě dostat k tomu. Hraje jako v Chelsea. Počkej. Hraje v Chelsea, jo. A vem si, že teďka půjde... Třeba do nějakého toho Montpellieru, co si řekl. Nebo nějaký tým mimo top 3 týmy, jo? Tak to bude prostě tým, který bude hrát defenzivně, bude hrát pravděpodobně na protiútoky, což vůbec není nic z toho, co Žirudovi vyhovuje. A vem si, že půjde do Montpellieru a dá za půl roku jeden gól. Jo, a bude doma ve Francii. To je dost podstatný říct, že on, francouzská reprezentace bude doma ve Francii. A
on potom bude dostávat tak brutální kritiku, že ani ten Deschamps už ho tam nebude moc chránit, pokud bude před domácíma francouzskýma fanouškama vypadat tak, že ty góly prostě nedává a nebude je dávat. A což je dost pravděpodobný v nějakým takovýmhle malým týmu. Takže já z jeho pohledu šel bych třeba do Lyonu, jo? Ale nešel bych do nějakého takového týmu, aby neohrozil tu svoji pozici ve francouzské repre. Já si myslím, že on tu pozici má fakt skvělou a tohle je jeden z kroků, který by mu to mohli vzít. Naopak, když půjde třeba do Interu, který právě dominuje ve svých zápasech, tak tam si myslím, že mu to může sedět mnohem víc. Takže z jeho pohledu 100% Inter dává smysl, protože on tam bude třetí útočník. No víš, Alexis je většině zraněný. A potom samozřejmě Lukaku s Martinezem jsou skvělý, ale potřebuji tam někoho třetího, že jo? Co ty myslíš o tomto? Já si o tom myslím, že podle mě by Žiruť Žilky nestratil tuto pozici v týme, ani keby šel do Francúzska. A hneď ti to vlastně vysvětlím. No vysvětlím, lebo, slucham. Hej, moja teória, ak pozíciu nestratil André-Pierre Gignac, ktorý v roku 2016 už hral v mexickom Tigers a proste ho zobral na majstrovstvá sveta Európy 2016, tak neverím, že by ho proste Žiruda vyhodil. Ale, ne, ja to chápu, ten point chápu, ale on pořád tam dával góly v tom Mexiku. Jasne, bolo to Mexiko a tak dále, ale pořád tam dával góly. Ale bolo to Mexiko, vieš, proste a on tam... Ja vím, ale on nebyl na očích. Víš co, ale ten point je, že on nebyl na očích těch Francouzů. Ale vem si, že každý týden, kámo, je to Žirut, a pokud půjde do menšího týmu, každý týden tam po něm půjdou francouzský média. Každý týden, pokud nebude dávat góly. A bude právě na té domácí půdě, o tom jde. Proto si myslím, že je to takový risk. Myslím si, že když půjde kamkoliv jinam, klidně i do menšího týmu v jiný lize, tak to nebude takový risk, jako když půjde do Francie. Myslím si, že... Podle mě víc, z mého pohledu si byl rok 2016, hovoríme, hej, že išel tam například Žiňák a na místo a na úkor Žiňáka seděli nešli iní hráči. Myslím, že nešel Lacazette a nevím, kto každý tedy prostě byl top, tak za mě je toto větší point na řešení, jako to, že OK, Žirut, no chápeš ma. Ne, já s tím naprosto souhlasím, s tím, co říkáš. Jasně, měli by tam mít úplně jiný hráči. Prostě Benzema by tam momentálně měl být. Absolutně jednoznačně. Lacazette by tam měl no být. No a prostě oni tam nejdou. Ale... A išel tam například někdo jiný, dajme tomu ten Žiňák. Tak pro mě to by se malo riešit. Prostě za mě Žirut out. No to stoprocentně jo, ale já si právě myslím, že to, že půjde prostě do té ligy, že to je asi jediný, co mu to může vzít, protože Deschamps ten prostě ho miluje. No jasné. Miluje ho, podľa mňa práve, neviem, ja si myslím, že to, že nehraje, mu môže viac proste uškodiť, ako to, že bude hrať a nebude dávať góly. To ja si nemyslím. Za mňa Žiru tie góly bude dávať. Ale... No, tak když pôjde do Francie, do nejakého týmu mimo Lyon, tak sa klidne vsadím. Že ich nedá více k 5. No, jem stačí dať 3, kámo. Niekedy dá 3, tak je to v Chile proste, chápeš, že už ho tam vezme na 100%. Jo, to asi ako je ono. Len vieš, keď proste, keď... No predstav si, ako bude vyzerať Deschamps, keď proste povolá hráča na majstrovstvá Európy, kde má brutálne našlapanú skupinu a vezme Žiruda, ktorý odohral, dajme tomu, 250 minút za celý rok. No a jak bude vypadat, když veme Žiruda, který dal za půl roku jeden gól, nebo žádný? No tak ale aspoň povedal, že odehrál aspoň 1200 minut, no. No, odehrál 1200 minut a... Nevím, ale to je jedno, se jakoby nezhodneme se, ale dává to smysl, jakoby, i z té tvojí strany, jakoby. Víš, prostě hráčky odehrál 250 minut, tak čo může mít nahrát, tak tam teda, tam aspoň behal na tom ihrisku, no. Ten behal a ten seděl, no. Obaja neurobili nič, ale... Ten aspoň behal. OK, jo. Nesouhlasím s tím. Ale zhodneme se, že prostě tak by tam mali být úplně jiný hráči a... No jasně, 100%. Ale Deschampovi to vyčítat nemůžeme, protože je to majster světa. Jo. Amin. Ale i tak mu to budu vyčítat, protože za mě prostě... Žiruť Žiňák, útočná dvojica? A ani nejde o to, ale celkově on to jeho skládání třeba Francie, on čistě prostě vyhrál na tom, že on měl o několik úrovní lepší tým než všichni ostatní, ale neskutečným způsobem. Ale jakože ne, to prostě Francie je úplně jinde než celý zbytek
No prostě než kdokoliv úplně. Ale oni jsou podle mě schopní postavit dva týmy a ty dva týmy by se dostali do finále. Jo, by to by minulé, já jsem o tom robil video a ještě no, by se o tom minulé kecali prostě, že Laporte nemá ještě ani jeden odohratý zápas za Francouzsko. No, právě. to je šílený, no. Ako OK, bol zranený a tak, ale prostě je to šialené, hej. Mm-hmm. Alebo je to crazy, Dembele. Myslím, že Dembele tam je tiež, ktorý ešte nemá ani jednu odohranú minútu za francúzsku reprezentáciu. Mm-hmm. A potom tam vidíš behať Girouda, no behať, stať. Tak si povieš, fú, OK. Jo, práve. Alebo vidíš na ľavom kríle behať Lemara so Sisokom. No, nieco takového, ale to je... Jakože, jak říkáš, těžko mu to vyčítat, když je mistr světa, ale v mých očích prostě je mistr světa, ale s týmem, kterým byla povinnost vyhrát prostě a to, že už prohrál na Euro proti Portugalsku, tak byla podle mě ostuda, protože to byla velká ostuda. Ten tehdejší portugalský tým, kde nikdo kromě Ronalda... Kámo, jakže, nebyl tam Eder. No právě. Eder teda za posledních 6 let jeden gól a to byl ten jeden ve finále. No. Stačilo, ne? Ale jo, však, co by ne. No, 4. Zajímavá téma. Drinkwater odchází do Aston Villa na půlroční hostování. Hmm. Odchovanec Manchester United, který se prosadil v Leicesteru, tam vlastně vyhrál i Premier League. A vlastně v Barnley odehrál za půl roku 59 minut, což je úctihodné. Možná je to věc jako Žirut. No, to možná jo. Každopádně vyhlášení lidí z Aston Villa. Danny byl klíčovým hráčem Leicesteru, když získali titul a také reprezentoval Anglii. Trikrát reprezentoval Anglicko. Jo, třikrát, no. Takže jde o nesmírně zkušeného hráče. To můžeme souhlasit. Náš tým Náš tým výrazně posílí. To asi ne. Bude v prostředí, kde se může rozvíjet. V 30 rokoch. Je hladový a to se mi líbí. No, pil iba vodku. Je to příležitost pro obě strany. To asi jo. Dodal k příchodu nové akvizice Smith. A Vilko. No ale vážně, jakože klíčovým hráčem Leicester byl před 5 rokmi. Získal ani titul klíčovej. Před 5 rokmi. Reprezentoval Anglicko 3x. Jde o zkušeného hráča, OK, asi jde. Jako je zkušený, takže poslední 3 roky byl v Chelsea, kde vůbec nehrál. Ale za Leicester má 218 zápasov, čo chceš, to je dost. To už je zkušený. No to jako jo. Okay. A trénoval so Žirudom. A s Pedrem. A bude v prostředí, se může rozvíjet. No tak čo chceš víc? No, koľko má rokov? 32 alebo koľko? Mně se hlavně líbí, že je hladovej. No, tak je hladový. To já jsem byl skoro taky, no, než jsem šel tady nahrávat rozkecáno, ale pak jsem si udělal ještě smutý. A nakonec v pohodě. Smutý s vodkou, či hladovej? Ne, normálně, jakože pomeranč, banán, jabko, voda. Samý cukor, fuj. Ňamka. Potom bude se stěžovat, no? Že priberáš. Čo? Ale je to dobré. Toto, kámo, není zase tak špatné, ne? Je to špatný? Veľa, jakože dost cukru. Banán celý, boom. Pomeranč, boom. Jabko, boom. Jo, ale 400 to... kalorií, no, jistých. To... Tomu ver. No, tak doufám, že Drinkwater si nedává smutý. Turánce, podle mě, ne. Drink vodka. Tak pojď. Turánce vrací do Barcelony. Fú. Arda Turán končí svoje působení v celku Istanbul Başakşehir. Ještě máme to pěkně preložené. A vedení tohto klubu mu asi vyhovelo a predčasne ukončilo hosťovanie. Vracia sa vlastne ku Valverdemu. No a čo tam mu asi povedať? No, vracia sa tam a asi tam kde odíde. Jo. 100% tam ako nemám vôbec co ako dělat, kámo, ale toto přeští. Pod tou tabulkou, jak je ten odstavec? Pod tou tabulkou?
Vedle výkonu na sebe tak pozornosť upoutal predevším prohrešky. V květnu 2018 byl v závěru utkání se Sivasporem vyloučen, následně napadl asistenta rozhodčího, přidal vyhrůžky a disciplinární komisi jeho chování vyčíslila trestem na 16 utkání. O 5 měsíců později v nočním podniku napadl zpěváka, za kterým poté jel do nemocnice a tam se mu zbraní v ruce vyhrožoval, což doprovodil varovným výstřelem do země. Soud mu za to udělil trest na 2 roky a 8 měsíců s 5letou podmínkou. No prostě... Jo, varu, ne? Je to frajer. Tak ale když mu nechcel zaspívat Makarenu, chápeš? Však já tomu rozumím. Mě to těž najebe, když mi nechcel zaspívat pěsničku. Přesně tak. Takže velko střílí lidi. Ale ne, Arda je hovado, Arda je hrozný hovado, no. Ale já jsem nikdy nepochopil jeho přestup do Barcelony, absolutně. On mal ostrý v Atletiku vůbec. Celý život so Simeonem a potom urobit jo, asistenta. Jo, kámo, on byl dokonalý. A potom urobit asistenta. Jo. No. Kámo, on byl úplně prostě hráč kovaný pro Atletiku, absolutně. No prostě retard, kterého nemáš rád. Jo, a tímto si to úplně, jak si do té Barce, jak si to fakt dajebal. No. A tak na druhou stranu, víš, keď tě volá Barca možno. Jež jak no. Já vím, ale kdyby si poslechnul naše rozkecáno, tak víš, že tam nemá chodit. Nebo možná ne rozkecáno, ale nějaký video v tu dobu. No, tak jako určitě. Protože typologicky se tam prostě nehodí. Ale 2015 to bylo ještě Enrique však? Jo. No, to byla ta éra těch prostě Denisov, Suárezov a Vidalov a týchto. No, Alexov, Vidalov. Ale víš, ten Alex Vidal, víš to? Jo, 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 aha, aha. Týchto, prostě takýchto zaujímavých. André Gomešov a, a týchto hráčov, ne? Jo, jo, jo. Ktorí tam absolútne nepasovali, ale tak OK, budíš. Čo sa vlastne ukázalo? Proste Barcelonu nezmeníš. No, uvidíme, až odejdeme si. To bude zaujímavý. No, ale ako myslím, tak vieš, proste pre mňa z Barcelony urobiť druhé Atletico Madrid alebo niečo také je proste nemožné. Či myslíš, že je to možné, že Barcelona proste niekdy bude hrať taký futbal úplne iný ako... Ok, keď teraz nehraje nejak akože kvázi dokonale, proste hraje zle, ale stále má v krvi to také ťukanie lopty a taký ten herný prejav, vieš. Záleží, ako z dlouhodobého hlediska ja si myslím, že je to možná i nemožný. Víš, že je to v těch fanoušcích tak zakořeněný. To je stejný jak ve fanoušcích United, že chtějí hrát United way. Víš? Naproti a nikdo ani neví, co to znamená. United way. Tak ale v Barceloně to jde, či? Já si nemyslím, že hrajou ten fotbal. Víš, že ani v Barceloně pořádně neví, co to znamená. Oni chtějí, jakože, OK, chtějí hrát útočný fotbal, dobrý. Ale ten fotbal, který se hrál třeba pod Guardiolou, nikdy už s nikým hrát nebudou. Ten styl. No jasno. A potom oni volají, protože ten byl nejvíc úspěšný, ten je tam bavil nejvíc a na ten se vždycky oni odvolávají. Ale ten od odchodu Guardioli nehráli už prostě. Hrál ho ještě chvilku, kdo tam šel hned po něm? Tito? Já myslím, že ještě někdo tam byl. Byl tam ještě, ne, ještě Martino? Ještě před Titem byl. Ještě někdo byl před ním. Ještě před Martinom? Já myslím, že jo. Ty vole, to už je moc, tam se těch trenérů... Já si, je to dlouho, je to hrozně dlouho, já si teďka taky nespomenu. Máš tam nějakou historii barcelonských trenérů? No, jasné. A kdo šel po Guardiolovi? Pozera, ty vole, to jsem moc daleko. Guardiola Tito, potom byl no, ten Martino no, a potom byl Enrique. Jo. No, tak toho Tita jsem myslel, to udělal asistenta. No on tam byl iba jeden rok. On potom kvůli té chorobě vlastně odišel, ne? Jo. No potom tam přišel Martino, ten tam byl těž iba rok. Ten vlastně nevyhrál nič a potom tam přišel Enrique. Ten to zbúral potom. To pošafil dobře už, no. Hele, já si myslím, že asi se to jako změnit nedá, ale nedá se spíš změnit myšlení těch lidí, protože oni vždycky budou říkat, víš, více než klub, bla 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 a tyhle keci. A nikdy to asi úplně nezmění, že kdyby tam přišel Mourinho a hrál na protiútoky defenzivně, tak to asi úplně jako tam nevemou, ale spíš já si myslím, že víc než o co jim jde, jak hrajou, tak jak bude ten trenér mluvit. Víš, že bude, ono tam hodně stačí, aby mluvil o tom, že chce hrát barcelonskou cestou, že chce hrát ofenzivně, víš, a tyhle všechny keci. No minimálně na úvod by to stačilo asi.
Jo, ale víš, i v těch i v těch tiskovkách během toho, tak aby to jako opakoval, aby to zmiňoval, že chce držet míč a tyhle. Vemme si úplně, Valverde je prostě trenér, který pozerá na výsledky. Přesně tak. Ako má jich, má dvakrát La Ligu, klobuk dole, hej. Jo, ale jako má dvakrát La Ligu, ale zase, to je prostě proti Realu, který je nejslabší za extrémně dlouhou dobu. Víš, jakože... Počkaj. Tak ten poslední rok vyhrál Ligu majstrů. Real. Potom byl slabý a teraz je vlastně ten třetí rok. Či? Zhledá tam? Ne. Ale myslím ten rok, kdy... Jak prostě odešel Ronaldo. No tak to je vlastně ten minulý rok. To je ten jeden titul. A ten jeden získal tedy, když Real vyhrál vlastně tu... OK. Tak ten jeden, jo, ale ten druhej beru, víš, spíš z toho pohledu, že... Ale vyhrál ho. Jako jas. Jo, OK, vyhrál. No. A možno vyhrá teraz tretí titul a reálně si povieš, ty vole, Valverde vyhrál tretí tituly za 3 roky a oni ho idú vyhadzovať, vieš. Mhm. Že také to je zvláštne, ako ja sa nečudujem, že ho chcú vyhodiť. Ja, ale ako chápeš ten point, že veď máte La Ligu, možno v Lige majstrov pôjdu do semifinále, alebo kde, kto vie, kde sa dostanú. A proste reálne si povieš, aký je dôvod, vieš, ho vyhodiť. Jo, ale já s tím jako souhlasím, ale za mě prostě Real ani v ten moment, kdy vyhráli tu Ligu mistrů, tak to nebyl ten top Real. Víš, oni byli spíš turnajový mužstvo prostě, víš, že zapli na ty zápasy v Lize mistrů, tam byli skvělí a měli částečně i dost štěstí při té poslední Lize mistrů, co si jako budeme nalhávat, jo. Ale za mě jako to není taký bod, že na to se prostě asi vyhovorit nedá, prostě vyhráli to. Mm-hmm. To ako keby sme Leicesteru vyčítali, že vyhrali titul kvôli tomu, že zvyšok ligy bol podpriemerný. No ako nehrali nejak dobre tá zvyšok ligy, ale proste stále to bol Leicester, ktorý ten titul vyhral. Boli najlepší. Či? To je určite pravda, jenom je rozdíl pro mňa Leicester a Barcelona. No ako je, ale proste nepovieš pri Leicesteru, že vyhrali to vyslovene kvôli tomu. Ani pri Barce to nepovieš vyslovene, že to vyhrali len kvôli tomu, že Real bol slabý. Jo, jako tak nebudeš to zmiňovat na první dobrou, ale když se do toho ponoříš trošku víc do detailu, tak je to jedna z těch prvních věcí, která tě napadne. A vlastně stejně, hele, takhle, my se teďka bavíme jako o Barce a o Barce pravděpodobně budeme stejně v blízké budoucnosti dělat podcast. Mm-hmm. Konkrétní o Barce. Teďka čekáme vlastně jenom na týpka z barcelonského webu, teďka si přesně nepamatuju z jakýho, aby mi odepsal, až bude mít koupený mikrofon. Mm-hmm. A druhý host vlastně bude Sako, který už s náma tady nahrával a on fandí Barceloně. Jo. Takže pojedeme takto ve čtyřech. Stejně tak máme připravený United. Máme připravený Real, kde máme jednoho hosta a čekáme ještě na druhýho. A ještě něco jsem... ACčko, viď? Ale tam čekáme, než si koupím mikrofon, aby jsme to nahráli znova. Mm-hmm. Ještě něco tam máme? Tottenham? Asi jo, já jsem to v tom ani angažoval teraz absolutně, já jsem teraz týždeň mimo. Jo, ale ještě vím, že City tam je. Ale takhle, vlastně můžeme v tom podcastu říct. Pokud někdo fandíte, nebo hodně sledujete Arsenal, City, Tottenham... Atletico Madrid. PSG. A. Juventus. A hoci jaký jiný malý klub. A chtěli byste být s náma v podcastu, je vám více jak 18. Jo, prostě pokud vám je méně jak 18, tak ani nepište, protože potřebujeme, jako ne, že bych to myslel nějak špatně, ale prostě potřebujeme, aby i ta konverzace vydržela nějakou delší dobu a byli jsme schopni nějak na sebe reagovat, což já úplně nevěřím, že mladší ročníky to dokážou. Ale pokud vám je teda více jak 18 a fandíte jednomu z těch týmů, který jsme tady jako zmínili teďka, pokud to je někoho jiného, koho jsme nezmínili, tak to nepište, protože ty týmy už máme zařízený. Ale tyhle týmy, které jsme teďka zmínili, tak tam máme buď jenom jednoho, nebo vůbec žádného hosta. Takže to nám klidně zkuste napsat. Ale napsat ne tím stylem, že chcete do podcastu, ale v popisku tohle videa, když se jdete úplně dolů, tak tam je e-mail. A já ho možná dám i nahoru, ten e-mail.
Ale nebo ho tam dávat nebudu, protože tam zase budu psát nesmysly, ale když si jdete úplně dolů, tak tam najdete e-mail do toho popisku a na ten e-mail mi normálně pošlete článek. Pošlete mi nějaký článek o tom týmu, o kterém byste chtěli být v podcastech, pošlete mi tam článek a ideálně něco o taktice, aby jsme viděli, že tomu jako trošku rozumíte, ne tím stylem, že tam napíšete sestavu a napíšete jako ty hráče, což chodí 99% článků, že napíšou sestavu a k tomu vypíšou, no, tak třeba Jordi Alba je dobrý levej back a De Jong, to je mladý záložník, který přišel z Ajaxu, jo, jakoby nějaký informace, který jsou ale trošku něco navíc. Já bych to ještě asi doplnil, že nemusí to být vysloveně o taktike, ale kludně to může být nějaký pohled na aktuálnu situaci. Čo sa týka, vieš, nejakého manažovania, vedenia klubu možno a takýchto vecí. Jo, souhlas, môže to byť i nieco takového, ale v ideálnym prípade, pokud si na tú taktiku veríte, tak to určite ako je plusovej bod, že 100% vemem radšej niekoho, kdo, nebo na ty podcasty by sme vzali niekoho, kdo rozumí jako tý taktice, ale je dosť možný, že těch lidí bude ako extrémne málo, takže možná i jak říká Vilko. No, to je podľa mňa také akože fajn, napríklad keď sme rozoberali to ACčko, ktoré sme vlastne nevydali, aha, tak tam sme veľa, dosť často sme rozoberali možno nejaké to vedenie, tú situáciu klubu, jak sa to smeruje a tak. Po prípade ten menší klub, keď nejaký, dajme tomu, ako som spomínal, napríklad West Ham, tak tam sa to priamo akože úplne akože rysuje to vedenie klubu. No jasne, pokud to je nejaký malej klub, tak tam ani nejde ako o nejaký taktický veci o tom, pretože ten tam skôr ide o tie nákupy, predaje, vedenie toho klubu, trénerov, vyhadzovanie trénerov a takéto veci. Inak teraz ma napadlo, že sledujem stránku West Hamu. Aha, tak im napíš. Tak to vlastne môžem pošefiť. Jo, a ešte co som chtiel říct. Tak aby to byl jako někdo na tyhle podcasty, kdo fakt pravidelně každý zápas ten tým sleduje. Prostě fanoušek. Aby prostě, tak, prostě fanoušek, který každý zápas sleduje. Ne někdo, kdo fandí Liverpoolu a půjde mluvit o West Hamu. Jo. Který viděl prostě letos pětkrát. Prostě my se při těch podcastech veľa naučíme. Prostě dajme tomu, jo, právě. Já sleduji, dajme tomu cez víkend, dajme tomu 5 zápasů. Ale stále to je 5 zápasov iných klubov. Proste to sa nedá, proste mám nejaký prehľad, proste naštuduje si, prečíta si, ale proste ja reálne nemôžem vidieť za víkend všetky zápasy proste všetkých top klubov. Proste to by som musel byť úplný proste šialenec a pozerať to ešte aj späť pondelky, útorky a no, nemať žiadny život, to nejde, no. Žiadne povinnosti, čiže to proste nejde. Takže a dúplne mne už keď sa bavím o nejakých malých kluboch, proste ty si pozrieš vtedy, keď hrajú proti niekomu veľkému, ale to sa možno viac zameriavaš na ten veľký klub ako na ten malý. Keď to sleduješ. Jo, súhlasím. Čiže asi tak. No a to sme nejako boli pri tom Turanovi. Derosim. Jo, Turan, a jo. Neviem, jak sme sa sem dostali od Ardy, ale bavili sme sa o tých manažeroch, Enrique. Jo, ono to je nejak jedno, proste sme sa sem dostali. Gomešovci a tak. Jo. Tito, Martino a skončili sme až pri De Rossi ukončil kariéru. No. Deš? Ty. Ok. Že v pondělí De Rossi ukončil kariéru, on vlastně už před půl rokem skončil v Římě s tím, že si šel zkusit ještě dohrát kariéru do argentinské Boky. No, odehrál tam jenom 7 zápasů, povedlo se mu teda vstřelit i 1 gól a jako důvod konce uvedl rodinný důvody. Konkrétně řekl, musím se vrátit domů, odcházím z Boky a z fotbalu, opouštím tento sport, moju vášeň. Je mu vlastně už 36, takže dává to smysl a co se týče samotného De Rossiho, tak v Argentíně měl několik zdravotních problémů, myslím co se týče jako fotbalových zranění. Ale řekl, že vlastně ty nebyly tím hlavním rozhodnutím, proč se rozhodl skončit. Chcem být bližej k rodině mojej dcere. Chybá mi a já chybám im. Chybají mi a já chybám im. Teraz jsem si uvědomil, tady že je to po slovensky. No jo, to je v pohodě. Já si to nějak tak automaticky snažím překládat. Budem pokračovat v práci při futbale v Taliánsku, ale nevím v jaké úlohe. Takže tak, uvidíme, jestli se vrátí zpátky do AS Řím, on neodešel úplně v nejlepším. Tak uvidíme, jestli se tam vůbec bude chtít vrátit. A jestli případně nebude pracovat v nějakém třeba úplně jiném italském klubu. No.
Myslíš? Uvidíme. Já bych se nedivil, že by šel pracovat do repre, jako nějaký, ne jako trenér, ale jako nějaký asistent, víš, nebo něco takového. On tam tučí měl, já nevím, jestli si ho s nikým nepletu, ale mám takový pocit, že on měl, jak skončil v Římě, tak měl tuším nabídku právě trénovat v repre něco, nevím co konkrétně, nebyl to jako hlavní trenér, ale nějakou tu nabídku tam měl a nakonec si vybral tu Argentinu, že chce ještě zkusit hrát, no. Mhm. Takže tak, ale je to mistr světa z roku 2006. No, je to frajer. Jo, De Rossi je frajer a má hustý tetování na nose. Byl se těž frajer, čo mohl jít do Atletika Madrid. On mi to... Ty vojo. Těž by tam zapadl, víš. Totální válečník, kámo. A proč je gladiátor. Ty vole. No. Hmm. Ale urobil bys takovou zostavu takých válečníků, by si poskladal podle mě úplně spravedlnou. Teď jsem nad tím hned přemýšlel, hned tak si řekl a tak jsem nad tím přemýšlel, víš, že takový medel s ním v záloze. To by byly hrozný jatka, ty. To je, no. Ty vole, medel. De Rossi s medelem. A ještě s Ardou. Medel, Arda, De Rossi. A kdyby tam ještě mohl být takový, že... Boateng, ofenzivní záložník. Kevin Prince. No, vlastně taky gangstři, že ty koválečníci, věš. Že no, gangstři, no. Balotelli v útoku. Balotelli v útoku. A nebo kámo, pamatuješ si El Hadji Diouf? A jasné. To byl taky frajer. Ten měl podle mě každý dva dny nejúčas. Ale to už není válečník, kámo. To ne, no, ale je to taky, no vypadal gangster prostě. Tím, jak se měnil furt ty účesy, jaký nosil oblečení. To je taky válečník ještě. Vidíč. No, tak vidíš, jasný. Víš, taky ty drevorubači prostě, víš. Já přemýšlím. Kámo, Gary Neville na pravýho beka. Tak jak to tak to je, no. Udělal bys si, jo? No. V brance ten, Schmeichel. Abo Kahn, Oliver, víš, prostě. Ten, jo, Kahn ještě, no. Ještě větší, ještě větší, prostě. To už je ty úplný, jo, no. Brutal. Přemýšlím ještě nějaký obránce, tyjo. Jako vidíš, že napadá jako první, on byl jako úplný šílenec. No, tak vidíš, že jasný, podle mě. Ramos, kámo. Vidíš Ramos uprostřed obrany. No, to vyšlo. A... Koho na levého beka? Na levého beka, no to já rozmýšlám už dlho. Zbeslý ľavý bek prostě nějaký. Mě nenapadá nikdo, levý beci jsou taky hodný všichni. No, taky, hej, taky pohodiaci, víš. Vysmiatý. Nevím, nenapadá mě nikdo, ale myslím, že jsme z těch hráčů tam dali dost. Či? Asi jo, do útoku ještě někoho, Ibru alebo koho. A Ibra je právě taky takový hodný kluk spíš. Je no, ale nějaké kung fu kopačky vě, víš. Jo, to je taky Kasáno, kámo. Tak to je no. Kasáno s Balotelem v útoku. Ale Balotelli nemá toho těž až tak veľa. Jako to ne, ale Balotelli je prostě gangster. Ale víš, nemá také nějaké kopy na někoho a takéto věci. Víš. Ne, to ne, no. To on je jako taky na hřišti vlastně hodnej, on je taky sice srandovní, ale hodnej. Hej, no, ale takého prostě nějakého, víš, Ashleyho Barnesa by tam trebalo. Oh, kámo, Ashley Barnes, toho si pamatuju, to je hrozný hovado. Pamatuješ si ten zákrok na Matiče? Hej, čo ti pevím? A to byl Matič, který v top Chelsea forme. Jo, Barnley Chelsea, se pamatuju, ještě za Mourinho, kámo. To byl šílený zákrok. Barnes, a on za to nedost... Barnes, to je hrozné hovado. Jo, on je šílenec, no. On je jako fakt neskutečný prase. Já jeho mám zafixovanýho jako totální prase, třeba Barnes. Jo, určitě. A teďka už začal i dávat goly a tak. No, akože goly dává, ale stále je to jisté hovado. No, ale dřív on byl jenom právě hovado. No, tak on dával goly, víš. Jo, on byl hrozný šílenec. No, tak, jo, tak Barnes. Ashley Barnes je tutovka prostě na hrot. A ten navíc je taky, že jo. Nenapadá mě tam nikdo, no.
Nevím, asi tu nemáme zbytečně 2 minuty, kdy přemýšlím. Okay. Napiš někdy do komentářů nějakýho zabijáka levýho beka. A nemyslím jako kvalitativně, ale prostě nějakýho řezníka úplnýho. Jak do komentáru toho napísať? No ne ty, ale lidi. Aha. Kámo, ty vole. Já mám někde napísať. Ty kam nic nepíš, ty vole. Ježiši. Nebo můžeš to napsat i ty do komentářů, když si potom vzpomeneš. Kámo, rozmýšlám. No. Pojď dále, to nejsme. A lidi na tím teraz rozmýšlet. Zranění Kane je vážné. Kane si natrhl zadní stěhený sval během prohraného zápasu Kohoutu 1-0 proti Southamptonu. Počkej, sorry, že do toho skáču, ale píšou mi tady lidi v live chatu na tom, že jo. V uzavřené skupině a kámo, Řepka na stopera. Nesmí chybět. Nesmí chybět. Řepík, ty vole. Řepík, to byl neskutečný řezník. Kámo, místo vidíče, Řepka Ramos, to by si každý zápas hrál 9. To by byla hrozná řezničina. Ty vole, dík Venco. Venco nám to tady napsal do toho. Cool, ty vole, ještě, že to tady máme. Ale nějakého levého beka stále. Levého beka, chlapi. Levého beka, no. Tak ono tady je jako pár lidí v té uzavřené skupině, že jo, tak úplně asi teďka nikoho nenapadne, ale Řepka to je super point, no. No, pojď. Určitě. No a vlastně si poradil ten stěhený cval na nový rok a chýbať bude, myslím, že do apríla, čo potvrdil aj Mourinho. Myslím, že to potvrdil, ale... Myslím si, že by bylo nejlepší, aby se tomu vyjadil zdravotnický tým. Jediná věc, kterou k tomu můžu říct já, je pocit, který jsem z toho měl, a to, že to není malé zranění. Takže tak. A vlastně hovorí se, že má být out do konce apríla, respektive do apríla, behom, možno skôr, kto vie, uvidíme, jak to bude vyvíjať. Ale zranený je stále Lloris, Ben Davies, Ndombele a aj Sissoko, který je tiež dlho out. Čiže dost velká marotka týmu a hlavně ten Kane. Lebo v tej zálohe, ok, Ndombele je veľká strata, ale ešte toho Sissoka by možno ešte určite prežili. Uh-huh. Ok, Ben Davies, to vie, či by hral. To neviem odhadnúť. Ja pa jedno, tie levý veci sú tam všichni tragédii. No, tak sú tam dvaja. No a Lloris, Gazzaniga. No, to ja počítam i Vertonghena, když hraje na levým beku. No, to určite. To je akože fakt slabé. Ndombele je veľká strata, Lloris, kapitán. Kapitán? Kapitán? Jo. Ale akože Gazzaniga není zlý. No kámo. Ako OK, viem, že teraz mal akože gol trapný, ale... No ne, jenom jeden, tam... Od té doby, co přišel Mourinho, tak tam měl minimálně 3 chyby. Až 3 už mal? Som viděl tak 1, 2. Dvě udělal v jednom zápase. Mm-hmm. Nevím, co to byl za zápas, ale 2 udělal v jednom zápase a jednu v jiném zápase. Já například vím, že čo chytal proti Liverpoolu, tak tam mohli být rádi, že ho mají v bránke, lebo tam by prohráli možná i 8. Jo, to je zase něco jiného, že on měl určitě dobrý zápasy, než by měl všechny špatný, ale právě ty chyby to jakoby tam dost... Víš, že prostě u těch top golmanů potřebuješ hlavně, aby neudělali chyby. No jasné, ale zní to taková strata jako, dajme tomu ten Kane. No to v žádném případě. Ale Ndombele je taky obrovská ztráta. No je, lebo prostě bude hrát Dier s někým. No právě. A když je vlastně Sissoko out, tak to bude Dier s kým? Tak je tam Winks, jo. Dier Winks, no. A Winks je dobrý, jako pozice. Ale iba dobrý. Tak jako Winks by hrál ve spoustě týmů, jakože v základu. Či? Rozmýšľam, akurát ma to napadlo, že kde by hral a kde by nehral. Ale jo, asi hej. Jako za mě Winks je právě dost dobrý. Tak dobrý nebo dost dobrý? Dost dobrý. Dost dobrý. Dost dobrý. No a kto bude hrať miesto útoku? Kto bude hrať miesto Kane'a v útoku? Sony je dobrý. Son Lucas. Dvojica. Rýchlo noha. Počkej, myslíš, že změní rozestavení? Mourek? Tak pro mě se to jakože nabízí. No a na jaký? Protože nechceš Aliho odstranit z desítky. Jakože by hráli Diamant? S Eriksenom? Dier, Winks? Eriksen, Ali? No, bez toho Diera. A koho tam dáš jiného? Nevím, kámo, kolikoliv jiného. Nechceš dávat Diera do Diamantu, ty vole. A koho tam chceš dát? Jako... No, tak Winks na té 6. určitě. Jo. A potom? Winks na 6.
Eriksen jeden střední záložník. A víš, že tam Lo Celso nebude. To víš, že tam nebude. No jako to, je, to by bylo až moc ofenzivní hrát Lo Celso s Eriksenem. Tam musí dát Dyera. Tam asi nikoho jiného nemá, no. Protože Ndombele a Sissoko jsou vlastně out. Jo. Ty vole, to radši bys diamantu. A kámo, víš, že Mourinho tam toho Dyera dá aj tak. Vík ho dával aj do 4-2-3-1 prostě a ostatní seděli. No ale toho dával, protože tam jako nikdo jiný nebyl. No už Winks bol na lavičke. No ale se vrátil po zranění, ale chápu, no. Dobře, takže Dyer, Winks, Eriksen, Alice. Ale jinak tady ještě, jo? Ještě k tomu... Řezník, levý bek? Řezník, levý bek, teď mi tady píšou právě v komentářů v živém chatu, tak Evra je napad. To ne. Což Evra... Evra jakože nebyl. Ok, toho kopol chlapa, ale to je všechno. Právě no, tak aspoň jakože takový to naznačení, že aspoň část. A to je málo. Je to málo, ale je to víc, než nabídl kdokoliv jiný. Tak například já dokážem Evrovi oporovat prostě Kolašinačom, který tam toho chlapa při autě vytrieskal, víš, prostě. A jo, no tak, a, tak už máme vybráno, Kolašinač. Ale to není až taký, to... Prostě, to není gangster. Ale jo, jo, to je jedno. Ale lepší jako Evra, nějaký... zhodněme se. Ok, takže Kolašinač, levý back. No. Zatěl. Zatěl. Třeba ještě nás někdo překvapí v chatu. No, poslouchám. No a... No len Diaman asi. Ako jinak? Tak ono... Alebo tam prostě pustí něco tak jako, že dá prostě Lamelu na krídlo. Víš? Já si třeba myslím, že Lamela, kámo, bude hrát pod Mourinhem. Já tomu reálně věřím. Myslíš? Jo, protože Lamela je přesně ten bojovný typ, který má Mourinho rád. Já třeba Lamela a Lukas si myslím, že pod Mourinhem budou hrát. Jak Lukas hraje. A Lamela nic moc. No jasně, ale že budou hrát i dlouhodobě, oba. Myslíš? Pro mě Lamela určitě ne. Pro mě je na odstřel. Jako nebude, hele, Lamela nebude hrát v základu, ale já nevěřím tomu, že v letě odejde Lamela. Já si myslím, že ano. Tak chceš se sadit? Ale jenom, že 2 roky totální tragéd, podle mě. Já vím, ale typologicky, já věřím tomu, že Lamela... Podle mě on bude chtít odejít sám od sebe. Dokdy má smlouvu? To absolutně netuším, ale... Ale kámo, já reálně věřím, že Lamela může ještě něco odehrát. Je mu furt 27, jako jo. To je dost smutné, podle mě už. Má smlouvu 22, to je dost. To je dost, 22, to je 2,5 roku ještě. Proto odjde. Já si to nemyslím. A otázka, když se rieši, nevím, či si postrehol príchod útočníka do Tottenhamu. Mm-hmm. A rieši sa Piontek z AC-čka. Mm-hmm. Čiže možno... No nie, že možno určite niekto príde. Minimálne na hosťovačku niekto príde. Pretože ísť proste ale... bez Kanea to je smrť. Ako OK, Piontek ho nenahradí, ale proste niekto tam musí prísť. Aspoň skúsiť, alebo ako nejaká alternatíva, alebo čosi proste. Lebo ako ísť reálne s tým, že máš zostave Sonnyho Lukasa, dajme tomu toho Aliho s Eriksenom, týchto 4 hráčov, a kto pôjde z lavičky? Hele, ja bych to asi, ja osobne bych asi šiel tým stylem. Jak hrál Tottenham s Eriksenem na pravém křídle, s tím, že Eriksen se ti ale stahuje do středu, jo. A vytváří si ti takový hybrid. A Sonny na hrotě a Lukas zľava? Jo, přesně tak. No. No ok, a z lavičky tam koho pošleš? Tam nemáš jedného hráča. Jedného hráča do ofenzivy tam nemáš. No jasně, Lamelu. Díky moc. Kam uvidíš, Lamela ještě překvapí. No. Nikdy tam mali toho Enkudu, alebo koho. Jo, kámo, jasný. Lamela, ten je odepsaný, ale Enkuku, ten je, ten tam vletí. Ten to změní, tyhle. Enkuku a to... Enkudu. To je jedno, Enkuku, Enkudu, to je jedno. Prostě ten to rozhodne. Víš, to bude taký... Champions League final, Enkudu. To bude Bufal, víš, taký ten Southamptonský Bufal. Toho akorát, že Bufal byl jejich nejdražší hráč, co jsem... No, vím. ...historii. No ale prostě nějaký útočník přijde prostě, lebo tam vážně tam hlavičky tam nikto nebude. Nedej bože, že Sonny mu dají zase redku a už to je totální průser. No to je ono. Otázka, že kto přijde, no. Je to tak. Tak jdem dál. Ten Piontek se tak úplně, že nabízí.
Ne. Nabízí se. Ježíš. Jako je to tragéd, ale nabízí se. No dobře, ale tak jako 100% seš než někoho lepšího než Pionteka. Koho? Nevím, ale tak jako určitě seš než to už píšu mají jakože na Sky Sport, to už je real, real business. Kamu, proč by si chtěl týpka, který dal letos kolik? Dal 2 góly letos, ty vole? Nevím, nebo je Poliak, možno, že to bude to druhý Lewandowski. No jasně, tak je Polák, ty vole. Kamu, nechcel by som ho, ale to sa akože reálne rieši, dosť intenzívne. Jo, dal 4 góly letos. No, čo chceš? To je málo? To je veľa. Cool. Co ti mám tomu říct? Takže... Pojď radši další téma. No, to je obľúbená. Byl to od nás dobrý výkon, povedal Bernardo Silva. Manchester City vyhral posledné dva ročníky Carabao Cupu a po výhre nad Manchester United má nakročeno do ďalšieho finále. Citizens vyhrali nad United 3-1. Zápas sme mohli sledovať, sledovali sme a bola to jedna veľká katastrofa. Zo strany United samozrejme. To bolo totálne rozobratie, hlavne v prvom polčase. Druhý polčas už City malo na saláme. Druhý už som aj nezap. No ja som zapol. Druhý City už bolo vidno, že majú na saláme a proste vyhrávajú 3-0. Tam niekto môže povedať, že United sa zlepšili, hovno sa zlepšili, City prestalo hrať. A jediné, proste jediné pozitívum tohto roka, ok, nie je jediné, pretože dajme tomu aj Brandon Williams hraje celkom fajn a tak, ale proste Rashford. No a Greenwood. No ako vravím, že je tam ich viacej, ale proste Rashford. Jo, má teďka formu. Jako, on byl na začátku sezóny absolutně katastrofální, Rashford. No už na té konci, pod tým Solskjaerem, jak byla ta kríza. Jo. On ale prv na hrote hral dobre, dával góly, potom prišla ta kríza, on sa úplne vytratil, už sa začalo špekulovať, okay, že asi to nakoniec útočník nebude. Teraz začal opäť v útoku, teraz je už na ľavom krídle a tam mu to sedí najlepšie. Jo, z toho levého křídla mu to jde líp. Hele, mě třeba u Rashforda je jediný, co mi vadí, takže hrozně soluje a střílí nesmyslně z dálky, ale úplně nesmyslně. Jakože víš, že on to pálí vždycky ze 40 metrů a ty si říkáš, že to proč, když tam máš mnohem... A někdy prostě to je možnost frustrace už, kámo. Já si myslím, že prostě už... Víš, co mně to spíš přijde, než z frustrace? No. Mně přijde víc, že on chce být Ronaldo. Úplně, kámo. Že on proto střílí z dálky, protože tohle dělal i mladý Ronaldo. Mně přijde, že víš, že on jako Rashford, což samozřejmě není vůbec špatný být posedlej tím být jako Ronaldo, protože tě to motivuje být lepší a lepší, ale tím, jakým se snaží hrát herním stylem, mi to tak trochu připadá, no. Že Rashford jako se až moc... Viac no. Vadí na Rashfordovi to, ako nepremenia šance. Protože on má tu sezonu, dajme tomu, 18 gólů, myslím už, čo je podle mě dost. Mať 18 gólů za sezónu ako skrídla. To je super. To je akože fakt luxus. Ale nejak je to, že ešte nepremenia šance. Lebo dajme tomu, on keby premenil ešte možno úplne tutovky, ktoré mal, tak má tých gólov dajme tomu 28. A nikto by nemohol povedať pol slova. A to myslím akože seriózne, pretože čo on dokáže zahodiť, to je brutál. Samozrejme, nikto nepremení všetky šance, ani Lewandowski nepremení všetky. Ale to, koľko ich zahodil Rashford, to je brutálne množstvo. Súhlas. Ale zhodneme sa, progres vynikajúci. Akože 18 gólov, alebo koľko ich má, to je neskutočné, toľko nemá v živote a som rád, že aspoň on to ako tak drží, pretože má 22 rokov a progres opäť ďalšiu sezonu je brutálny. Nedostatky samozrejme sú, ale ale som rád, že tam je vidno nejaký ten posun. Víš co, ja si myslím, že spíš než že je zase progres, takže je konečne progres u nej. Mne to príde spíš. No alebo tak. Lebo už to jeden čas bolo také, že to bude proste ďalší taký ten zaseknutý, nahypovaný talent, práve, ktorý sa zasekne. Práve. Ale on to zatiaľ vyvracia a to ma akože fakt teší. Jo. 29 zápasov, 17 gólov, 5 asistencií. Proste top štatistiky. Jo, určite, súhlasím. A každý gól alebo asistencia každých 135 minút, to je akože fakt skvelé číslo. Ne, určite, jo. To je to pro. Ale ako vraví, že fajn, že sa proste nezasekol, ale že to toho roku posunul. Aj napriek tej situácii, jo. Aká je.
Přesně tak. A jinak já už jsem teda porušil to. Já už jsem to porušil předtím, že jsem se díval na United pod Solskjaerem. Ale to bylo, protože já jsem prostě víš, že já jsem čekal, že už Solskjaera dávno vyhodí. Tak úplně jsem si sám sobě jsem si řekl, že už se nebudu dívat na žádný zápas. Nejenom, že oni ho furt nechtějí vyhodit a já to nevydržím vždycky už. Mm. Takže se dívám. Ale díval jsem se polovinu zápasu, s kým to bylo, s Arsenálem? Prohráli teďka, že jo? No, Arsenálem to bylo... Tak to jich vyškolili. Doslova. 2-0 o poločas, ne? 2? Bylo to ono? Bylo to ono, ten zápas? No, ten prostě, čo Ezil behal. No, myslím, že jo. Já si teďka nejsem jistý. A to už je dlouho možná, ne? Kámo, ty nevím, či ty si potom sledoval tento. Hele, já vím, že jsem koukal teďka... Já se podívám na zápasy. Ty si pozeral proti Evertonu, Arsenal, myslím. No. Ale nevím, či ty si pozeral proti United. Počkej, já se podívám na zápasy United a já řeknu, já jsem možná myslel ne Arsenal, ale jiný zápas. No jo, byl to Arsenal, však to hráli teďka. No teďka, to bylo prvního. Nedávno. Prvního, no jo, tak to bylo ono. 2-0. No a bylo to 2-0 o poločas, ty to říkám. To už si nepamätám. Viem, že dával gól Sokratis a niekto. A Pepe. Jo, no Pepe. To som videl, takže to som kúkal poločas na to. A to bolo presne to, ja říkam, že začnu kúkať na unit. Ne, zase. Mm-hmm. Tak som sa podíval, že poločas na Arsenal 2-0 prohrávali. Poločas na City 3-0 prohrávali. A FA Cup som sa nedíval, akože z Wolves. No, to si bolo dobré. Hej, víš co, já jsem tak šťastný člověk, když nekoukám na ty zápasy. Tak šťastný. Hej, kámo, United mě suverénně, naprosto suverénně ze všeho dělá největší stresy. Jakože sledování zápasů United, já jsem potom vždycky hrozně i nepříjemný. Až tak? Když dokoukám ty zápasy. Jo, protože já jsem z toho vždycky tak frustrovaný, jednak z jejich výkonu a zároveň pak i ze sebe, že se na to dívám a vždycky se stejně naseru. Mhm. Ja to mám tak, že ja som si už vypracoval popravde za tie roky nejakú imunitu a mne momentálne zápasy United neprinášajú žiadnu emociu, maximálne frustráciu, ale absolútne zápasy neprežívam. Prehrajú, vypnem telku, idem na počítač, píšem alebo niečo robím, absolútne žiadne, vôbec to neprežívam. Idú hrať proste zápas s Liverpoolom, niekedy by som od rána behal, proste skákal, proste prežíval. To sme sa bavili spolu, to sme sa presne bavili. Teraz mi to je úplne jedno, o Liverpool, koľko? 3, 4 dostanú, koľko? Vôbec to neprežívam. Absolútne nie som nahypovaný na zápasy. Nič, žiadna emócia. Prídu, zase hrajú hovno, zruším, vypnem, vypustím z hlavy. Niekedy, ja som bol taký, že keď sa prehralo, ja som ani vonku nechcel ísť s kamarátmi. Volali, poď vonku, aj piči, nejdem nikde, lebo proste som bol na... Vieš, proste, nie. A teraz mi to úplne jedno. Teraz proste, niekedy bolo úplne všetko, išlo stranou, keď ide United. Ide aj teraz, stále strobím program podľa United. Ale napríklad, keď sa niečo fakt vážne stane, alebo že niekde musím ísť a tak, a že nevidím posledných 10-15 minút, je mi to úplne uprdele. Ale niekedy ja som ešte aj z oslavy utekal domov pozerať United. Mali sme nejakú oslavu, rodina, ja som sa na hodinu a pol vytratil, išiel pozerať United a som sa vrátil ako keby nič. Jo. Teraz také veci by nehrozili, teda by som si povedal, na toto sa pozerať a utekať z oslavy, no či mi nedrbe. Čiže tak. Jo, chápu a mám to naprosto stejně. Devítka Simeone nevyloučil lednový odchod Lemara. Lemar je pro nás důležitým hráčem, ovšem jeho vývoj nebyl takový, jaký jsme chtěli. Snad se dokáže zlepšit, až se vrátí po zranění. Ovšem, co se týče jeho možného odchodu z klubu, o tom bude rozhodovat vedení a agenti. Když byl v pořádku, tak hrál dobře, ale očekávání naplnit nedokázal. By mě zajímalo, jak to, že hrál dobře. A potom nedokázal naplnit očekávání, ale necháme to na Simeonem asi. Asi určitě. Jo, myslím si, že to nebudem tady stresovat. Ale jakože odchod Lemara naprosto by dával smysl. No, určitě. Kolko stál 70 milionů? 70, právě úplný nesmysl, že jo, hrozně moc stál. A on šel i po hrozně špatný sezóně. No jo. Po brutálně špatné sezóně. No.
Asi k tomu nic nějak netřeba asi spát, ne? Letos Pesi nemá ani jeden gol, ani jednu asistenci. Klasik. Já si to radši ověřím, jo? Protože mi se tomu trošku nechce věřit, ale... Ale tady napsáno, že nemá ani jeden gol, ani jednu asistenci. Já si to pro jistotu ověřím, ale... Ověř si to. Ověřím. No a fakt nemá. Jo, pozor, má jednu žlutou kartu. To je adept do našeho týmu. Zákerákov a bojovníkov. VTF. Máš jednu žlutou kartu, vieš. Aha. Jo, no. Chápu. No inak o tom Lemarovi sa špekuluje, že by mali správe do toho Tottenhamu tiež. Jo, no tak to tam zabírá hezky. Lemar, Piontek, ešte by mohol toho... Enkudu? Alebo NG? Jo, nebo Bakajuka. No tak Bakajuka je fajn. No, ten je top. Bakajuko Dyer. Bakajuko Dyer uprostred by tvořili. Hm? Fajn. A Vanyama na podhrotu ešte. Už lepšie. Vanyama Matič a Fellaini na podhrote. To je za mňa väčší strop. Kámo, tak ako... Inak čítal som... Matič do toho... Inak čítal no. som dneska, že Fellaini má ísť do West Hamu. Tak si hovorím, áno Mourinho, či áno Moyes, toto je cesta. Proste... Počkej, ne. Ešte to som čítal, že hovorím, chce vykúpiť Moyes. Fakt? Do West Hamu. Hovorím si... Máš tam Lanziniho, Felipe Andersona, Fornalsa a proste príde Fellaini. Tvoriť hru, technicky zdatný futbalista. Ty vole, ja chci, aby sa Fellaini vrátil do Premier League. Jakoby v žádným prípade ne do United, ale 100% do Premier League. A vidíš, Fellaini môže do nášho týmu Buračova a týchto... Jo, Fellaini je zabiják. Ja mám Fellaini je frér, jenom proste nesmí hrát v tvým oblíbeným týmu, jinak ho máš proste rád. Pojďte, kde hraje v tvým oblíbeným týmu, tak ho nesnášíš. Ale když hraje kdekoliv jde, tak jsem vždycky hrozně rád, že tam je. Fellaini. Kámo, víš, to by bylo super. No. Víš, jak protože Chris hraje za West Ham, že jo? Jo. No a já, jak tam teďka pojedu, tak měli jsme se vidět i s tím, s Felipe Andersonem, Declanem Ricem, a kdo tam byl? Ještě Haller a Antonio, ne? Mm-hmm. Že tyhle čtyři, protože on s nima jakoby jde fotit fotky dva dny předtím, takže domluví, aby jako došli a že by jakože do... Bavili jsme se o tom, ne? S Felipem a s Declanem Ricem a že jsme chtěli dát 2-2, že já budu hrát s ním proti Declanovi a Felipem. Mm-hmm. Jenomže oni mají zápas, tuším, že v Liverpoolu nebo někde venku, takže ten další den regenerují a nemůžou, ale... Až se tam příště vrátíme, víš, kdo tam bude? No, právě tento. Víš? Felač. Velko, kurva, teďka tě zrovna neslyším. Jseš tam? Ty jsi zase dal to no, jsem tam. Email, ty vole. Ty jsi dal zase to já jsem to viděl, já jsem si zapl Discord. A nedal jsem. Dal si M, protože jsi měl přeškodnutý ten pojevaný mikrofon. No, jasně. Nedal jsem Marouane Fellaini, víš, Marouane M Fellaini. No, já to chápu. Kamu, proč máš nastavený to M? Nevím. No, já taky nevím. No ale prostě, prý je tam Fellaini. Prý je tam Fellaini. No kámo, ale vem si, jaký by to bylo natočit fotbalovou challenge s Fellainim. To by bylo legendární. Kámo, radši než Ronaldo, tak Fellainiho. Myslíš? Jo, kámo, Fellaini je legendáros. A v čom by si dal akože challenge? Nevím, dal bych si lopty? Čas. Jo. Kámo, já bych si chtěl hrozně dát. Ale po zemi, že... ale po zemi. Jo, že zpracování, víš, že... Žádné vykopí, zpracuje na hru, tě, ja. No právě, víš, že kombinace na malém prostoru, bychom dali třeba 5-5. Bago. Víš? Jo, bago. Kámo, to by byl hrozný styl. Já bych se chtěl dotknout jeho vlasů. Jo, a on už nemá, on má ostříhané. To je jedno. Jaj, no to jsem se trošku rozvášnil o Felovi, ale nevadí. Pohodě. Je to macher. Jo, Fella. Ale víš, kdo míří na svobodu? Náš stoper. Stoper z našeho týmu. Sergio Ramos. No ne Sergio, ale Tommy Grebka. Jdeš to číst? Ne, to je veľa češtiny, ťažké slova tam VTF. Krajský soud v Plzni no. V neveřejném řízení rozhodl o propuštění fotbalisty z týmu fotbal netradičně...
Tomáše Řepky z vězení. Uložil mu zkušební dobu na 3 roky a dohled úředníka. Soud také uložil povinnost, aby v rámci svých možností uhradil ve zkušební době způsobenou škodu ve výši 430 tisíc korun. Řepku loni poslali soudy na 2,5 roku do vězení za zpronevěru luxusního vozu, internetové útoky na jeho druhou exmanželku a maření úředního rozhodnutí. Od 30 měsíců vězení se mu odečetlo 293 dní za 293 odpracovaných hodin veřejně prospěšných pracích. To je dobrý. Jeden den, jedna hodina. Ideál. To je skvělý, ty vole. A no, prostě Řepka. Je to 18 červených karet, byl to řezník. A teďka už bude řezat zase na svobodě. Řepka. Kámo, dáme podcast s Řepkou? Pozveme Řepku? No a hlavně ukáž potom tento tu podcast, víš. Řekneme. A opět úvod podcastu. Ano, a dneska jsme tady s řezníkem Tomášem Řepkou. Na zdraví řezníku, jak to jde? A on, ty zmrde, zabiju tě. Já bych dal podcast s Řepkou, já mu napíšu. Já ne. Co ty na to? Ale ne, já, určitě ne? Ano, určitě ano, je to frajer. Jo? No. Já bych dal, jako, to myslím úplně vážně. No jasná, bych vám, že s Řepkou. Napíšeme Řepku, vydáme s ním podcast. Ok. A o čem ale? O červených kartách, kámo. A nebo o něčem takovém, víš, že zákroky a takovéto věci. Či? Tak nebudeš se o s ním bavit, jak hraje Chelsea teďka, že jo? Nechcem nic povedať, keď ho tu chceme pozvat, tak nechcem nic povedať. Proč ne? No, tak ty se bojíš hrozně. Proč, jak? Však to budeme nahrávat přes internet. Lebo tu Chelsea nemohol vidět, keď bol rok v base, tak já to, že se o tom nebudeš bavit. Chápeš? O čem? No o Chelsea. Kámo, podle mě tam měl televizi normálně. Myslíš, že malej Eddie? Já se ho zeptám. Já si myslím, že jenom jel přes streamy, víš? Že normálně noťas a normálně se domluvil s bachařem a koukali. Že měl metu West Ham TV. Tak West Ham TV je, ale tam nešla Chelsea, víš? To je jedno, tak... Můžeme se o moje slovy bavit, já o Feleným. Jo, o moje slovy se pobavíme. S Třepkou. Tak učil si se s ním bavit, asi nebudeš jako hrala. Tak. Kámo, to asi ne. Ale kdyby jsme dali s Řepkou challenge nějakou, ty pičo by mě tam třeba zkosil, ne, víš? Že největší faul v dějinách mojí challenge. A Řepka úplně těma kopačkama na ksicht, ty vole. Ty vole. A pak, bys tam jenom přišel a dal bys mu červený a tím by to video skončilo. A to asi. Jo. Červenou a rovnou by odvezli. Ne, dost rady, stačilo, ty vole. Stačilo a... Podle mě byl můj lepší nápad s tím, koho pozvat do podcastu. Ale tak OK. Ale to by se bavili offline. Kdo? Luboš Michel. To je ten rozhodca. Jo, ten rozhodčí, no. Jo, to by bylo super. A napsal jsi mu už? Napsal jsem mu. Ty jsi kokot. Tak mu napíš. Já jsem psal tomu Příhodovi, tomu, co taky dělal rozhodčího, ale Čech to je. Mm-hmm. Tak ideálně, víš, že kdybychom tam měli aspoň jednoho rozhodčího, kdyby byli dva, tak je to lepší. Jak jsme, jinak pro lidi, nebo pro vás, tak jsme se bavili o tom, že bychom pokecali o VAR a celkově rozhodčí a využití videa, ale chtěli bychom tady rozhodčího na podcast, ale někoho, kdo ideálně pískal i Ligu mistrů. No a s tím, že vlastně, ne... nevím, či Česi poznají, ale Michal, rozhodca, vlastně on pískal finále Ligy mistrů United-Chelsea 2008. A mal tam ještě, myslím, nějaké semifinále a určitě také další zápasy, ale to, ta finále Ligy mistrů taky úplně, že strop, jednak kvůli tomu, že jsem to registroval jako fanoušek United. Čiže to by bylo fajn. A všeobecně tak povedať o tom futbale, jak to možno je priamo o tom zápase. Nevím, či pískal ještě něco väčšie. Na majstrovstvách sveta alebo tak, neviem, to by sme museli nájsť, ale možno v nejakých zápasoch, možno keby nám povedal, že akých hráčov nemal rád, možno by nám to aj povedal, vieš, že proste... Jo, ja si taky myslím, ešte píska nebo už ne? Určite nie, už dávno nie. Mohli by sme to skúsiť, ja si myslím, že je to jenom, jak to kontaktovať, no, že on ten Facebook úplne moc, to není moc akože ideálne. Uvidíme, ja som nehľadal som, čiže neviem. Jo, podívame, no, skúsime. A mimochodom, úplný off-topic, ak sledujete MMA, UFC, Octagon, hociačo, tak vyšlo tam už prvé video
odo mňa a stále tam hľadáme vlastne ľudí, ktorí by tam písali a prispievali pravidelne na nejakej dennej báze. Čiže tak, taký off topic. No, niekoho, kto udiaľa proste dve videá týdne. Ja som tam práve teraz vydal video. Práve teraz som dal publikovať. Teď, jo? Jo. Aha, tak ja sa podívam, som zvedavý, o čom to je? Top 10 zápasov v roku 2020, ktoré chcú všetci vidieť. A je to fakt dobré. Cool, tak to som zvedavý, to sa fakt podívam. Na to MMA to... Jo, už to vidím. Ale je to vyslovene, z UFC. Čiže žiadny Veg versus Vemola 2 a podobne. Aha. Nie je to fakt dobré. Mne sa to vážne páčilo, ak som to nahrával a vôbec mi to nezabralo veľa času. A úplne sa mi to písalo easy. Jo, tak ty to UFC sleduješ hodne, takže tam pre tebe to je easy, no. Jo. Som zvedavý, to na to sa teším, to si určite pustím, no. Jo. Cool. Jo, inak když už sa tady bavíme, tak vy, co ste ešte nevideli, tak včera, protože tohle budeme vydávat až v neděli, tak říkám včera, pro vás, kdo to sledujete live, tak až zítra, vyjde video o Lestru, nebo už vyšlo vlastně video o Lestru, kde jsem rozebíral taktiku Lestru a no a prostě je to podle mě dost dobrý, takže se na to určitě mrkněte, pokud jste to ještě neviděli, šel jsem na docela dost do detailů, jak presujou, jak brání, jak se chovají při útočení, při bránění a tak. Takže už budu rád, když se na to určitě podíváte. Je to zajímavý. Já jsem se s tím dost práce. Jsem zvědavý, jak lidi budou teďka sledovat ty taktické věci. Mm-hmm. Víš, protože já chci teďka, já jsem dělal už něco, teďka se nejsem úplně jistý, ale bych tady nekecal něco úplně mimo. Čekej. Já jsem dělal vlastně kde to bylo? Jo, v tom rozebránu. Ne, tak jsem dělal jenom v tom rozebránu. Jo, protože já jsem vlastně chtěl jsem udělat Inter, ale místo toho Interu jsem udělal toho Besta. Jo. Jo, už to tady vidím. Ok. No, no, takže ty taktické věci teďka byly jako hlavně v rozebránu. Ale Teďka si myslím, že tam budou nějaký další, a mám právě připravený ještě další taktický věci. Jestli tady můžu podívat, co tam mám přímo. Mám tam ten Inter, který je zajímavý, ale úplně si na ní ještě nevěřím. Potřebuji se podívat na víc zápasů, abych si v tom víc věřil. Bude něco o Liverpoolu, respektive o krajních becích Liverpoolu. Myslím si, že konec tohle měsíce je reálný o Liverpoolu. A někdy v únoru ten interno. Takže tam budou jakože zajímavé taktické věci. Takže to se máte na co těšit. Já teda neslibujem nic, lebo já musím pro čtvrtok dokončit věci a potom po čtvrtku něco naplánujem. Máš tu zkoušku ve čtvrtek? Jo. Jo, cool. Tak jdem na otázky. Jedem hoďku a půl, to je dost ranec. No, určitě. Tak pojď otázky. Tá prvá, to je vlastne, čo hovoríte na dôchod, jak Inter, s tým, že vlastne majú Sancheza, chcú Younga, Marcosa Alonza, ďalej, čo tam ešte taký je, tých starých. No proste všeobecne sa stále diskutuje o tých starých hráčoch, Modrič a tak ďalej, ktorí by mohli ísť do Interu, Rakitic, presne. A tak, no. Tak to je to, čo rozobráme skoro pravidelne pri Interi. Jo, o tom sa bavíme pořád. Proste klasici. Víš, jakože to je Inter. Kam by mohl zaměřit Cavani? Tak tam se řeší to Atletico Madrid asi nejvíc. Mně by to dávalo smysl i do Chelsea. Vzhledem k tomu, že Abraham je mladý. Stejně tak by mi to dávalo smysl i do United. Do Spurs. Do Tottenhamu absolutní smysl, ale on nepůjde podle mě v lednu. Nebo on to říkal... Myslíš? No oni to v Paříži to říkali, že ho nechtějí pustit. No nechce ho pustit, ale víš... Taká situácia teraz v útoku, vieš, nabiej tomu Spurs, si ber akože brutálne naliehavá. No to je ono. Tak to vie, či by ho nepresvedčili na nejakú... Ja viem, a kolik za nej ale chceš dát? Tak neveľa, vieš, ale vieš, Cavani je proste najlepší strelec v histórii PSG. Proste, lebo tam nezmyselné útoky, ako útoky, pardon, akože, no aj útoky, ale akože úspechy tam mám neskutočné. A proste príde to teren, ktorý vyslovene potrebuje na pol roka top útočníka, ide skúsiť anglickú ligu, ktorú si nikdy nehral.
Akože príležitosť určite vynikajúca. Navyše hrať pod Mourinha a tam ti končí kontrakt. A proste urobil si toho tak preveľa pre ten klub, že oni ti pre mňa musia ti podať OK, choď. Keď príde taká ponuka, vieš. Kdyby prišla z toho Tottenhamu, tak by mi to smysl dávalo, pretože tam fakt potrebujú na půl roku číslo 1. No a vravím, príde taká ponuka, urobil si toľko pre nich, pre mňa by boli úplne akože hnusáci, trapní, keby mu to zakázali. Zvlášť, ak tam majú Icardiho, ktorý má brutálnu formu, dáva tam góly. Ja viem, ale kolik si za ním môžu říct? Kámo, aj keby ho mali pustiť zadarmo. Tak je to úplne bežné, že proste tí hráči, ktorí... Ty vole, hele, ja asi v tomhle nejsem úplne na stejný vlne, no. Protože vem si, že sa zraní Icardi a koho tam pak dáš? Ty tam nemáš nikoho iného. Ok, tak na hosťovačku, ok, na hosťovačku nedáva zmysel, pretože mu končí zmluva. Tak ale reálne sa nemôžu maximálne 10 miliónov opýtať. To je max. Aj to už je veľa. Práve, no. Je to práve, že dosť otázka, vyplatilo by si to Tottenhamu zrese mega. S tým, že Cavani bude mít veľký plat. Tyva, ja o tom nejsem úplne přesvedčený, jestli... Tak je to určite lepšia varianta ako Piontek. No to, hele, ze strany Paříže 100% jo. Teda ze strany Tottenhamu 100% jo, ale přemýšlím nad tou Paříží, víš? Že oni reálně zase chtějí vyhrát Ligu mistrů. A určitě je s Cavani mnohem větší šance než bez něj. To, že nehraje v základu, ano, ale to nemění nic na tom, že i tak, přestože nebude hrát v základu, tak bude důležitý. To jo, ale když jsem to pozrel z pohledu Cavaniho a přijde taká ponuka, tak chceš podle mě odjíst. Asi jo. A já asi myslím, že dost to může záležet na tom, jak moc Cavani na ten přestup bude tlačit. Určitě. Protože nevidím, jakože... Samozrejme, nedáva to zmysel, ale nevidím zo strany PSG, prečo by mu to mali akože fakt vyslovene zakazovať. Po tých všetkých úspechoch, ktoré tam dosiahol, čo pre ten klub urobil, fakt tam už teraz v tom PSG nehráva a príde taká ponuka ísť na pol roka si vyskúšať anglickú ligu, s tým, že tam môže možno kľudne ešte ostať ďalší rok, nikdy nevieš. Ale na toho pol roka si ju môžeš vyskúšať, možno ti sadne, možno tam ešte niečo dokážeš, tak podľa mňa to sa neodmieta. Jo. Zvlášť, keď nehraješ v tom PSG a končíš, keď znova za polovka. Jo, to určite ne, no. To by mu podľa mňa mohli dovoliť, ak by tam bol samozrejme záujem zo strany Cavaniho a zo strany Tottenhamu. Ale mne by to úplne proste pasovalo. Cavani, Tottenham, kámo, bojovník, macher. Určite, určite, no. Mega by som sa na to tešil. Yes, true. Ale takhle, kam by si šel ty? Já třeba nejsem úplně jistý, jestli bych šel právě do Tottenhamu, protože on tam vysloveně půjde na půl rok. Vysloveně jenom půl rok. No, bavíme se o Počkej, i kdyby za ten půl rok dal 15 gólů, tak stejně bude příští rok náhradník. Jasné, bavíme se o půl roku. Kejna neposadí. Bavíme se o půl roku. Já vím a já to chápu a než... Já třeba si nejsem teďka ani jistý, jestli bych tam vůbec šel, jestli bych si radši nepočkal do konce sezóny a nešel do Atletika, kde budeš hrát v základu. Rok. Možná i díl, ale rok určitě, celý. Víš, že teďka, protože on by si vlastně tím odjebal to, že by tu další sezonu už nehrál. On by si zahrál teďka ten půl rok, OK, ale o co bude hrát vůbec s Tottenhamem, o čtvrtý místo v Lize, víš, v Lize? Bude hrát Premier League, to je tak jediné. Jako bude hrát Premier League, ale myslím si, že ani neví, jestli se dostane příští rok do Ligy mistrů. Tyjo, není to zas tak úplně ultra atraktivní. Ze strany Cavaniho. Já si myslím, že mnohem víc atraktivní pro ní může být Chelsea. Kvůli tomu, že je tam mladý Abraham, ale není to úplně tak nesestřelitelný hráč. Víš, jak to myslím, že oni se můžou mezi sebou střídat. Ale Kane, víš, jako beru to z toho pohledu, že Abraham se furt má co učit a tak dále, je mladý a Cavani je prostě zkušený hráč, který by mu určitě pomohl ve vývoji, zatímco Kane už nepotřebuje žádnou pomoc ve vývoji a tak, víš? A on bude naprosto čistá jednička, takže nejsem úplně přesvědčený, jestli ze strany Cavaniho. Ale za Spurs potřebuje toho druhého hráča. No Spurs jo, ale já se nebavím o... Pro Spurs absolutně nepochybuji o tom, že by to byl dokonalej tah. Ale ze strany Cavaniho, to o tom přesvědčený nejsem třeba. A když, víš, poprvé mě to taky znovu úplně dokonalé. Cavani je prostě pro Chelsea zaujímavý, když se pořád těch hráčů, kterých tam mají. Já si myslím, že určitě jo, proč by ne? Neviem, podľa mňa nie. A podľa mňa je atraktívnejší Tottenham. Práve kvôli Mourinhovi. Tak to v žiadnym prípade teda. Když tam máš toho Kanea, tak to určite ne. Akože, neviem. Podľa mňa jeho ambice není sedieť víc co na lávce. Myslíš, že v Atletiku nebude sedieť vyslovene stále?
Že to jako bude samozřejmě prostě záleží... úplně, že to bude prostě úplný základ? Já věřím tomu, že bude hrát základ v Atletico, tak kdo je tam lepší než Cavani? Jakože jaký útočník, tam není nikdo. Tam hraje Morata s Felixem, plus je tam Diego Costa. Ale myslím, že to budu stavět reálně na Cavani, který má 33 rokov? 4, 3? Nevím, chápeš, ale... Chápeš, o to jde. Já to chápu, ale myslím si, že Cavani prostě... je hrozně podceňovaný. Ono ne, jako i já ho když je takhle starší, tak postavil těžko najdeš. Reálně mužstvo na 33 ročnému útočníkovi, alebo 34? Nepostavil. No. A neříkám si, že to jako neudělají. Za mě mnohem větší smysl dává buď Chelsea, anebo potom United, ale z pohledu United, ne z pohledu Cavaniho. Mm-hmm. A z pohledu Cavaniho ti dává víc ta Chelsea. Určitě, určitě. Protože bude tam hrát s Abrahamem půl na půl. V United by hrál pravděpodobně čistý základ, ale víš, o co tam chceš hrát. No nic. Víš, no právě. Takže tam a ani hlavně nevíš, jestli by hrál čistý základ, protože on v útoku hraje dost často Martial, jo, takže by to zase taky neměl úplně tak čistý. Plus, ale Greenwood jako nepočítám, no, že jako ho úplně vytlačil. Ale... posadit, jako pro mě by nebyl absolutně žádný problém. No, to jako nebyl úplně, ale nebylo by to, víš, zase tak úplně jakože jednoznačný. Já si myslím, když se podíváš na to z pohledu toho, co může vyhrát v United, co může vyhrát v Chelsea, tak já bych šel určitě radši do Chelsea. A i kdyby to mělo být, že 60 Abraham, 40 Cavani, tak si myslím, že s tím bude spokojený. Že v Tottenhamu nikdy neuděláš 60-40 s Kaneem. Tam to bude 80-20 a to ještě budeš hodně rád. Hodně, hodně rád. Takže tak. Ondrej Duda mal by odísť do Norwichu. Bol by pre nich posilou. Iné o tom sa špekuluje, že má ísť Duda hosťovať do Norwichu do konca sezóny. Bez opcie. Mm-hmm. S tým, že odkedy prišiel do Herty vlastne Klinsmann, nový manažer, tak Duda nehraje toľko. Neviem, aké má narýchlo staty tú sezónu, ale určite nepekorí to, čo mal minulého roku. Hmm. A má ísť do Norwichu, no. Údajne. Čo viem, ten Norwich, no, posledný v lige. A hrajú relatívne atraktívny fotbal, ale to je dosť, to je potreba říct. Ale hrajú o záchranu, reálne. Posledný tým, či tam niečo dokáže ukázať. Nevím, no. Taky úplně nejsem toho fanoušek. No. No, minulý rok měl Duda 11-6, jenom v Bundeslize. To je šílený, no, to je fakt brutál. A ten rok to už je slabší ovlast. No, letos má žádný gol, jednu asistenci. Mm. A... jakože v lize. A méně... celkově má jeden gol a tři asistence. A málo odohraných minut, však? 450. No, takže vlastně ani nehrává. Ne, no. Ale či dokáže v Norwichi naštartovat tu sezónu, to je také... Uvidíme. Nevím, no já nejsem úplně fanoušek, aby ty hráči chodili takhle do těch klubů, který bojují o záchranu. No právě, lebo tam to je těžké ukázat něco. Zvlášť jak celý zápas bráníš. Je to složitý. Ale Norwich, si říkám, oni jakože právě nehrajou tím stylem, že by jenom bránili. Oni hrajou relativně atraktivně. Takže si říkám, že teoreticky by ta možnost tam mohla být. Víš, není to styl Stoke, není to styl Barnley. No tak jako, že to Barnley. Oni se reálně snaží hrát fotbal. Takže dovedu si to představit, ale nevím, jestli by to byla plně nejlepší varianta. No. Na druhou stranu lepší, než sedět v Hertě. Určitě. Radši ať hraje. No jasné. Co hovoríte na dobré výkony Dina Hendersona? Myslíte si, že by mohl v budoucí sezóně nahradit na posti jednotky De Gea? Toť otázka. Jako upřímně, kdyby přišla nějaká nabídka, což už asi teďka nepřijde, 100 mega za De Gea, tak ho okamžitě střelím. Nepřijde. A vůbec nad tím nepřemýšlím. A já vím, že nepřijde, teď už na to nemá výkony, no. Na druhou stranu, furt si říkám, že třeba taká Paříž by se mohla zbláznit a takových třeba 70-80 za něj dát. A já bych byl momentálně určitě pro. Já bych ho pustil. Ty ne? Za 80 mega? Já bych ho za 80 pustil. Ak bych chcel, tak jo. Asi jo, myslím si, že ta Paříž jako je reálná. Případně i do toho Reálu. Tam furt to je to Španěl. Já vím, je tam Courtois, ale je to Španěl. Tam myslím, že
možná nikdy úplně nevymizí. Momentálně, já si myslím, že United ho nepustí kvůli jménu, že on má obrovský jméno. Určitě. Ale je tam prostě mladý kluk, který dokazuje, že má tu výkonnost. Je to odchovanec. Ale De Gea. A De Gea nepředvádí kam poslední dva roky dobrý výkon, víš? Mm. De Gea poslední dva roky nepředvádí nic extra. Převedl za rok 2019 víc individuálních chyb, který vedli ke gólu, než kterýkoliv jiný brankář v premiéře. Kterýkoliv jiný. To znamená, že nejvíc prostě chyb z celý Premier League, to je úlet, úplný úlet. No, když to podle nějakou sezonu myslím 16-17, alebo 17-18, kdy byl nejlepší hráčem klubu, čo bylo dost smutné, tak to je velký prepad, no. To je jako šílený, no. Já si myslím, že i jemu osobně by to prospělo. Víš, že nová motivace, že by zase mohl se vrátit na tu úroveň, kde byl dřív. Já si nemyslím, že je špatný brankář, jenom podle mě ztratil motivaci. Jako pro mě úplně ideálně by bylo, jak by se United opět naštartovali k tomu, aby mal opět motivaci. Víš, jak? Za mě by to bylo úplně jakože top. A tak jo, taky jako může být, no. Někdy netreba chodit pro motivaci někde jinde, ale dá se najít aj tam, kde je teraz, ale to by preto musel něco klubu robiť. Keď sa na to pozrie z jeho pohľadu, asi tiež by som bol frustrovaný. Jo, určite. Ja proste dlhé roky patril najlepším brankárom, potom sa na ňa vyvalila vlna kritiky a tak, ale proste keď tam... Povedz si úprimne, keď pre tebou beha 10 tragédov, ty jediný si najlepší, jo. Ale čo z tej bránky zmôžeš? Pochytáš to, čo môžeš, vidíš ešte niečo naviac, čo pochytal, ale stále, proste vidíš, keď sa Decha dostane gól, tak on len rozhodí rukami a proste je zase nadrbaný, že proste má jedno čisté konto a tí šašovia tam okolo neho behajú a proste nič mu nepomôžu. OK, dodrbal toho roku akože fakt viacej ako za posledné neviem koľko roky, ale ja byť on akože už som tiež mega frustrovaný. Nie že mega, ale brutálne frustrovaný. Jo, s tím souhlasím taky. No. Prostě jeden čas. Jakože frustrovaný určitě jo, na druhou stranu ani pro United si nemyslím, že je tohle dobře a myslím si, že nová krev by tam vůbec nebyla na škodu a pokud další věc je, má obrovský plat, je nejlíp placený hráč tuším v celém týmu, takže ten plat by taky se mohl ustřelit, jo, dá se ušetřit, může se starat někomu jinému. Já bych si ho odchodu vůbec nebránil. Za Skomu. Lingardovi, věřek. No. Jo, ono je to asi stejně jedno. No, je to úplně jedno, kámo. Asi jo, ale když se snažím tak nějak nad tím přemýšlet koncepčně, víš. Já bych skoro ty prachy dával do té obrany, jako do toho brankára. Souhlas. Prostě, když tam běhá jeden šašo, druhý šašo. Starý, mladý, na pravom bekovi, Ashley Young. Jo. Tak to je. No. Co už no, ty vole, dneska jsme jeli ale extrémně dlouho. No, paradoxně, tedy když nemám vůbec čas, tak jdeme dlouho. Ty vole, 2 hodiny, ani nevím, jak jsme to udělali, ale už máme skoro 2 hodiny. No, takže... jedem se učit, kámo, končíme. Jo, souhlas. Tak jo, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Zdravíme ještě extra lidi, kteří teď s náma zůstali na živém chatu. A vidíme se zase někdy. Že jo. Nazdar. Čus.